Dobrý večer. Já musím říct, já jsem tady dostal špunt, který má 3 díry v sobě. A až si to dobře přečtu, ten návod, tak to asi pochopím. Něco jsem tam zahlídl, že to je proto, aby nikdy nepřetekla vana. To je krásný, to mě vlastně nenapadlo, děrem už umře. Já budu dneska hodně stručný, musí se brzo končit. A stejně já nemám moc co k tomu, co bych tady říkal. Něco nového nenapadá mě, dneska jsem toho četl spoustu ve vaně, ale mám jenom 3 dcery, takže nevím, jestli jsem vhodný otec na to, na tohleto téma. Mám ještě syna, ale chtěl bych vás přivítat hlavně na této přednášce. Venku se nám krásně rozbouřilo. Přišla taková čerstvá bouřka, takže možná to něco bude znamenat. Já nevím, co tady Pierre chce říkat, ale ono to tak občas bývá, když umřel ten Jung, který Pierre to tak říká, že tak přišla v noci obrovská bouřka. Tak já nevím, jestli chystáš se nějak? Dobře. Tak ne, tohle bude menší bouřka, to bude jenom nějaký takový. Já, víte co, já bych tady chtěl jenom upozornit na to, že jediný, co můžeme v životě pro ty naše dcery, z mýho pohledu, jo, to neberte, já jsem laik, tady potom Pierre si k tomu řekne, on to uvede na pravou míru. Já jsem zjistil, že to, co já můžu udělat pro své děti, je opravdu se jim do toho, Pierre říká to slovo, nesrat, jo, do toho života. Udělat to tak, aby ty děti tam rostly v jakési radosti. To je teda vtipný, že já vidím fakt jako tmu v podstatě. No. Jestli tady jde něco rozsvítit trošičku. No, skvělý. A tady to by šlo mírně slumit. A tohle, kdyby se slumilo trošičku. Fašistickou záležitost. Tak já právě postupně, když to slumíte ještě trošku, tak se bude zlobit akorát kameraman, jinak nikdo, jo? Takže to by bylo takový. Pro vás to asi nebude problém. Já bych chtěl jenom říct, že když sleduju děti, co samovolně dělají, tak samovolně vlastně touží potom něco poslouchat, nějakou zajímavou hudbu, kde se něco dozví, kde se něco děje, kde je sranda. Když něco dělám já s dětma, oni mají tendence dělat si ze mě srandu a je to ohromně baví. A když já jim na to přistoupím, tak oni potom se dostanou až do takového tranzu, že nevědí, kdy skončit. Jo? A tam já se právě učím trpělivě brzdit i klidně 20 minut, postupně to tlumit, skoro to nejde, už nemůžeme nikdo, ale ty děti jedou a mají víc a víc energie. No a tak nějak to prostě hýňají se úplně nekonečným způsobem, já už potom taky. A myslím si, že to je to nejlepší. A jedna z těch věcí, která se nám děje, je to, že já když jedu autem někde a vidím, že jsou děti v takovém rozpoložení, že ani ne usnout, ani ne něco, tak já si dávám právě písně dohod v autě a ještě předtím teda je vyspívám těma různýma říkankama a takovýma věcma, že jo. Třeba Yellow Sisters vydali krásný zvěřinec, takový CDčko a oni si to zpívají a tak dále, jak pojedeme k moři a parníkem přes přehradu, takový veselý písničky a až se vyspívají, tak to tak vidím, že tak jako tam, ale omdlít ne, jo, pořád, protože pořád chtějí něco koukat. No a pustím tady tohleto a třeba u té písničky Tajemný tulák mezi světy. Jak se to opravdu jmenuje, ta písnička? Poutník. Ona se jmenuje jenom Poutník. Člověk je poutník mezi světy, že jo? Tajemný tulák věčnosti. Ona se tak krásně nese, že u téhle písničky, když já ji mám dokolečka danou, tak oni nakonec prostě třeba při 3. přehrávání už pak spí v klidu. A fungují až na to, když se zastaví a vypne se to. Tak to se zbudí během 5 vteřin. Tak to je tak taková uspávačka, jenom takový návod pro tatínky, kdyby nevěděli, pustí jim Poutníka na repeat a oni potom vzadu. Ale je fakt, že oni už si to potom jako pospěvují. Jinak vlastně, co se týče knih, no, co tady já ještě můžu říkat o knihách? Já už si tak říkám, že už to už je. Citovat tady nic nebudu, včera jsem četl z knihy, ale dneska jsem si četl totiž v té nejnovější, já začnu odzadu, v tom Z mrtvých vstání. To jsme tady neměli v Turnově, i když je vytištěná. Všechny tyhle knihy, co tady jsou vytištěný v Turnově tady. Tak to je taková zvláštní, taková, že jsme to odvezli k nám a teď to vezmeme zase zpátky. No.
Takže tyhle ty knihy mně pomáhají, co se týče dětí. Já se teď zaměřím na ty děti, protože to je asi jediný, k čemu můžu trošku mluvit. Když člověk má 4 děti, tak už něco pochopí. Je na tom velmi zvláštní, že každý dítě je tak jiný, to asi každý zná, jo? Že kdybyste ho chtěli nějakým způsobem vyměnit, nebo že byste si představili, že byste tam dali někoho jiného místo něho, jak už to vlastně nejde, že ta dokonalost, se kterou oni přijdou do té rodiny, tak aby vám každý z těch dětí něco dalo a navzájem oni si to do sebe zacvakli, je neuvěřitelná a vymyslet se to dopředu nedá. Ty vlastnosti jsou fakt jako dokonalé skloubení. A já jsem četl zrovna dneska kapitolu, kdy to bylo harmonický, až z toho úplně kapala červená knihovna, jo? Kdy vlastně v této knize se odvíjí příběh na mnoha vrstvách a jeden z těch příběhů, takovej ten opravdu příjemný, je o Olafovi a Emě, kteří v podstatě spolu najednou našli nějakou společnou cestu. Mně se hrozně líbilo to setkání v sauně, jo? Kdy se ty lidi, je to tak krásně napsaný, jak ty lidi se tak nějak s určitým ostychem, ale chutí se setkat a navzájem si vydrbat ty záda třeba tím drbátkem a s jakousi chutí se prostě propojovat, ale zatím je tam ještě taková ta opatrnost. Takže je to přesně to, co člověk úplně zná z takových těch, z té Angeliky, že jo, a z takových těch různých, že? Takže mě to dneska tak nadchlo, že jsem si říkal, tohle až budou číst ženský, konečně zase se nám vrací takový ty krásný romány. No, takže on to opravdu je román perfektní v tom smyslu, že tam uvidíte i přímo do té jednací síně těch nejbohatších lidí na světě, nejbohatších v uvozovkách, jenom těma financema a tou mocí, ale jinak vlastně vyprahlých, úplně prázdných, protože vlastně nevědí, co dělají. A vtipný na této knize je, že tam není ten červeně zobrazený, ten zmrt, že on není vlastně kritizovaný. Tam je jenom popsáno nádherně ten jeho příběh, jak on funguje, jak vůči těm svým kamarádům zmrdům, jak se tam baví spolu, jak i mezi nima to jako nehraje úplně, jak se tam dělají právě ty 4-3, takový ty věci a pak tam jeden přeběhne a tak dále, takže oni to taky nemají moc jednoduchý. Tak jako plánujou, co s tou planetou jako udělají. No a do toho se samozřejmě vetkne hrdina na bílém koni, že jo, který tak nějak nepodlehne této moci a řekne mu, že ne, že takhle s ním prostě to dělat nebude, no a ten se ho pokusí sejmout. A v tu chvíli vlastně zasáhne něco, co vždycky přichází nějaká vyšší moc. Najednou se tam střetne víc věcí dohromady a začnou se kola dějin obracet. Myslím si, že ten román právě popisuje současnou dobu, kdy čekáme na tu změnu, to je další písnička na tom CDčku, všichni čekají na změnu, jenom nikdo neví, co má udělat, kde má co zavřít, otevřít, kde co skončit, koho zabít nebo koho naopak trochu podpořit a není potřeba dělat nic z toho, je potřeba vlastně se zabývat sám sebou a tady v té knize to je. Tu knihu já když čtu, tak Lucinka za mnou chodí, kontroluje mě ve vaně, občas mě polívá studenou vodou, abych říkala, abych neusnul, protože já jsem tam opravdu jenom se svíčkou třeba a tak a když říkám, že to je vlastně šílený, jak je to, protože ona vždycky, ne, já už ti naliju teplou, že jo, a nalej na mě ještě ledovější, tak je to právě ta, a teď vidíte ty oči, jo, jak to září úplně. A já si říkám, to je taková radost, že jsem se mohl dostat do stavu, kdy těm dětem poskytnu prostor doma, kdy se mě nemusí bát. Jasně, že když se překročí ta hranice, tak to já jako vědu, ale vtipný je to, že dřív jsem musel zařvat hodně. To je tehdy, když ta domácnost byla řízená tou ženou tím strachem. Jo? Tam to bylo takhle, jo? Já jsem to neměl moc ve svých kompetencích a tak dál, ty ženy, ale nic proti tomu, já to nekritizuju. Akorát, že tam se řvalo každou chvíli a musel jsem přijít já a zařvat ještě víc. Jo? A to nebylo to řešení, to nebylo fajn. A teďko už je to tak, že si už ani nepamatuju, když jsem zařval, fakt ne. A jenom přijdu a třeba řeknu holkám, hele, vám se to takhle líbí, mám být jako nějaký, mám tady začít něco jako házet na hromadu a vysypávat to z okna a řvát tady a dělat nějaký ty, nemůžeme se nějak domluvit, že bychom to společně uklidili. A oni jako, no tak jo, no. A to mě připadá, že to je právě určitý způsob domluvy a na to, že jim je 5 a 7, je to okouzelný, dá se s nima domluvit,
že bych řekl velmi dobře. A já jenom chci říct, že stav mysli, který mně přichází při čtení těch pěrových knížek, je podobný, jako když se normálně ožerem v hospodě, že jo? Vlastně odejde taková ta názorová, arrogantní vrstva, jo? A najednou nic není problém, že jo? Protože když se člověk, já totiž říkám ožeru, znamená, když právě se napiju něčeho dobrýho a odejde ten problém, jo? A vystoupí něco, kde se dá cokoliv řešit. A tohle by mělo být doma. Ale nemuselo by to být jenom tím chlastem, že jo? Ta cesta je právě famózní taky v tom, že já řeknu jenom, co mi řekl k tomu můj syn, je to propustka do jiného světa. On říkal, já jsem si neuměl představit, že se pouhým čtením knihy dá dostat někam, kam mě pouští jenom tráva třeba, jo? To je krásný. Takže místo toho, aby si koupil pytlík trávy, tak začne číst cestu. A už taky chápe, že když je mu nejhůř, tak když přijde a začne si stěžovat na svoji ženskou, už to ani nedělá vlastně, protože mě akorát začne něco vysvětlovat a on říká, já vím vlastně, já vím, jenom to tak jako řekne, už si ani nic nepotřebujeme říkat, a já říkám, kdybys nevěděl, tak třeba tohleto zrovna je v té psychologii souhlasu krásně popsaný. A on je v klidu, protože má jí doma, ne, už to nečte, asi si myslím. Ale je to legalizovaný, jo, zatím. Tohle zatím, no ale není to ani schválený. Ale co není zakázáno, tak, je legalizováno. Zatím to jako, no. Je tady kapitola, na kterou to je zajímavý, jak často já na ní narazím. Já si takhle otevřu tu knihu, jenom tak dopoledne třeba, protože než jdu do vany, tak já se vždycky sáhnu na ty knihy, která... A tady teď jsem to otevřel a je tady kapitola Překonat vlastní mysl. Prosím vás, to vezmete, takhle to otevřete na straně 142. Uvidíte Překonat vlastní mysl a rovnou začnete číst, tam se neunavujte s nějakýma úvodama, takovýma věcma nebo předešlýma kapitolama. Rovnou se do toho pustíte. Jak se zdá, může se člověk učit od svého okolí jen do určité míry. Aha, jestli vás to zajímá dál. No a pro masochisty, to je fakt, já jsem to teď viděl někde nějaký vtip, ale to já nebudu říkat, že vlastně někteří ty lidi, kteří právě jsou ochotní na sobě pracovat, jsou vlastně masochisty, protože ono to bolí vlastně hodně. Tak ta kniha Den svatého Ignora, jsem si všiml, že se čtenáři se dělí z toho, co nám píšou, jo, na takové dvě vrstvy. Není téměř asi nikdo uprostřed. Jedni, kteří to fakt čtou poctivě a jsou během půl roku jsou na straně 65 a jsou rádi. A pak je druhá část, která to tak jako přečte a říká, jo, výborný, dobrý je to, skvělý, ano, ano, zajímavý, jo, jo. Chtělo by to ještě klidně dodělat, ale jako dobrý. A přitom já jsem se třeba pokoušel u některých těch věcí, když z toho čtu, tak já jsem se pokoušel přeskočit odstavec a ono to nejde vlastně, jo, už jenom kdybych vám to chtěl zrychlit. No ale ten Den svatého Ignora, zaplať pánbů, po letech dostal nádherný ilustrace, je jich okolo 30. A ty ilustrace se opravdu týkají toho, co se tam děje. To znamená, je to a zároveň samozřejmě v tom zvrstvých stání. Tam je ještě ten bonus, že tam je dostřed k tomu ten komentář, tam je obraz. Jo? A nad tím je ještě ta věta, která se toho jako nejvíc týká. Ty věty vybíral Pierre, kdyby vám to k tomu nesedělo, tak na autora. Jo? Ale ne, vybral to fakt pěkně, protože to je přesně jak z těch Verneovek nebo z těch různých kniha džunglí a tak, že jo? Vždycky ten obraz. A k tomu ta věta, která k tomu prostě pásne úplně přesně, to je fakt bomba. Takže se můžete, když budete vyčerpaní na cestě do svého nitra, se můžete zastavit pěkně a kochat se tím obrazem, protože ty obrazy, prosím vás, ještě fungují jak tam, tak tady, i když jsou různí autoři, tak jsou to takový šílenci, že když jsme měli rout na jako vlastně křest knihy, tak jsem je pozval oba a oni sami sobě si tam pochlebovali vlastně, jo? Nebo chválili si ty díla, jo? Což se u těch malířů moc neděje, jo? Že jsou takový, no, jo, jo, dobrý, ale ne, že si fakt jako sedli, přitom každý má jiný styl, ale dali do té knihy prostě něco úžasného a když se u toho zastavíte a fakt se do toho zahledíte, já jsem během přednášky včera, proč to říkám, byla jedna prázdná sklenice, já jsem tam čekal a najednou jsem v té sklenici uviděl tvář, jo, a ta tvář se měnila, nakonec tam byly tři tváře a dalo se s nima normálně hovořit, jo. Asi mi definitivně hráblo, nicméně
byl to úžasný pocit, protože já jsem byl v takové meditaci, Pierre mluvil, občas já jsem si mluvil se sklenicí a bylo to velmi zajímavé, protože jsem se dozvěděl, zaplek pánbu jsem se dozvěděl, potvrdila mi, že jsem vlastně línej, což je super, protože tím já mám potvrzeno, že mám kde brát rezervu, když chci přidat, jo. Takže říkám, ano, já to vím, že jsem líný, ale jako opravdu hodně, jo, hodně, tak dobře. Takže je to v pořádku, musím zabrat. No a v těchto těch obrazech právě, jenom chci upozornit na to, to je to sdělení moje dneška, když se do nich opravdu zadíváte a budete se probírat těma svýma věcma a budete si přemýšlet nad těma svýma, jo, tím, co řešíte, jestli tak, nebo tak, jestli teda s ním ještě vydržím chvilku s tím, než ho vyhodím a tak, tak tam může přijít opravdu odpověď, jo, protože ty obrazy dávají zrcadlo a je to velmi zajímavý. Teď třeba jsem zase opakovaně, to jsou dveře, které jsou živý, je tam obraz prostě nádherný, taková moudrost v tom dřevě, no. Tak, už je mi dobře, takže... Ne, s váma je to úplně super, protože já vždycky, když to vyprávím, tak úplně cítím, jak to má tu... Je to jako taková ta společná radost. No. A to je všechno, nechci to moc prodlužovat, takže já vám přeju krásnou přednášku a moc děkuju za pozornost. Tak dobrý večer. Přátelé, já jsem trochu rozpačitej, protože když jsme domluvali téma týhletý přednášky, tak Věra navrhla téma otcové a dcery. Pak se okolo toho strhla nějaká debata. Zdá se, že to je žhavý téma. Přinejmenším se zdá, že když se člověku stane taková věc, že se narodí jako žena na tuhle planetu, tak už je to dcera. Je to jako, tak je. Automaticky vlastně, jo. No, ono to není jako automaticky, jo, toho se dotkneme. Úplně automaticky to není. Já jsem, když jsem potom o tom uvažoval, říkal jsem si, pojďme, ano, je to téma, který máme na to tady plus minus omezený čas a samozřejmě nemůžeme to téma naprosto vyčerpat, jo. Možná, že se ho můžeme dotknout, to možná jo. Zároveň bych k tomu chtěl vlastně říct i to, že když se teda člověku už stane ta věc, že se narodí jako muž, tak je to zároveň syn. To taky je automatický, jo, už rovnou to tak je. Ale já jsem, a já doufám, že mi to umožníte a dovolíte, že bych rovnou vlastně uvažoval, nebo rovnou bych ukázal na ty metafyzické úrovně. Není mnoho autorů, kteří by se zabývali tím, jako takhle, je mnoho autorů, kteří se zabývají komplikovaností vztahů matka, syn, otec, dcera. To ano. Je mnoho autorů, kteří se tím zabývají způsobem, který člověka moc jako nezajímá. Občas zaslechnete a dotknete se něčeho, co je nesmírně naopak zajímavý. Ale co mě osobně skutečně zasáhlo, protože jsem už dlouhou dobu měl dojem, že na tom něco je, protože tu terapii dělám už přes 20 let a těch příběhů jsem vyslech prostě opravdu tisíce. Tak jsem si vždycky říkal, dobře, jo, jako jsou lidi, kteří vám řeknou, to je takový ty spermie, takhle nějak se tam honí a pak z toho vznikne takhle nějaká taková, takový chuchvalec, nějaký bílkoviny a z toho potom teda jsme se narodili a takže nežít. Já tohle to jako nechávám stranou. Neberu to nikomu. Pokud se to někdo myslí a pokud se domnívá, že vlastně všechno řeší tady ta náhoda a potom něco, čemu se říká genetika, já mu to neberu. Jo? Ať tomu věří, jestli v tom nachází útočiště a jestli se domnívá, že to je jako vysvětlení jeho osudu a jeho životní cesty, tak dobře, jo, to je v pořádku. Ale mně se třeba osobně zdá, a o tom jsem byl vždycky přesvědčený, a mám proto i určitý typy indicí, že to není jenom tak, že se to dítě jako narodí někam, jo,
říkala mi jedna paní, že se nějak rozčílila na svoje, na svoji holčičku a ona jí řekla, měla jsem se narodit k tamtý druhý mamince v Austrálii. Ty jsi jako se chtěla narodit k tý druhý? No, no, já jsem si vybrala nakonec tebe, ale teď vidím, že to asi byla chyba. A mi to bylo lepší. Svým způsobem, když se na to podíváme takhle, jakoby řekněme tím otevřenějším způsobem a zároveň mnohem svobodnějším, dospějeme vlastně daleko, aspoň mně se zdá, jako z lidského pohledu, k mnohem zajímavějšímu postoji a k mnohem zajímavějšímu vlastně názoru na tu věc, protože jestliže se ke mně narodil někdo, kdo si mě vybral, jo, Milan měl krásnou větu, říkal, víš, ono je to, s tím výběrem to taky není tak jednoduchý, jo. Jsou lidi, kteří velmi dobře vědí, co si vybírají, jo. Pak jsou lidi, kteří by chtěli Rolls Royce, ale zjistí, že konto nestačí, musí vzít za vděk Škodovkou. To zřejmě taky do toho patří. Pak jsou možná lidi, kteří tak nějak sahli po něčem a trošku se spletli, jo? Jako ta holčička. To je klidně možné. Ale v každém případě bych řekl, že už je tady otevřenější prostor pro nějaký druh dialogu. Ať už ten dialog je přesnej nebo nepřesnej, uspokojivý nebo naopak velmi traumatický, pořád je to otevřenější prostor. Takhle to třeba vnímám já. A nesmírně mě opravdu, jako, jak bych to řekl, jako naplnil a skutečně uklidnil Dalaj Lama, který přímo, jsem to četl v nějakýho přednášce, přímo řekl, nejintimnější vztah, oni jsou vlastně jako, když se na to podíváte z pohledu hlubinýho, tak jsou dva typy nejintimnějších a nejhlubších vztahů. Ten úplně nejzajímavější, nebo možná, někdo by třeba řekl, že to je taky blbost, ale mně se to zdá zajímavý, jsou sourozenecký vztahy. Někdo řekne, jo, to je strašný, můj bratr, Ježiši, Maria, sestra, něco strašného. Ale zkuste si představit a zkuste si uvědomit, že ten váš sourozenec, pokud mezi váma není 25 let, pokud jsou mezi váma 2, 3, 4, 5 let, zažíval s vámi stav rajské nerozdělenosti. Když se podíváte na malé děti, tak jsou to děti, které žijou v božském světě. Ve světě, který ještě není roztržený nějakým způsobem, jaksi rozdrcený tím egoismem, do kterého postupně samozřejmě vstoupí. To víme všichni, že? Pokud jsme schopni si to uvědomit. Ale ty děti můžou se navzájem pošťuchovat a já když vidím svoje děti, tak je to občas dost šílený. Ale stejně je určitá úroveň mentální, určitá úroveň vědomí, do které vím, že vlastně nevstoupím, protože je božská. A oni v ní jsou. Oni se do ní zrodili. Samozřejmě potom z ní zase vystoupí, to ano. Ale prožili ji společně. To znamená, to je něco, co ty lidi spojí navždy velmi silným poutem. A druhý, a o tom budeme dneska mluvit, druhá úroveň toho vztahu je úroveň, kterou přímo ten Dalaj Lama označil jako erotickou. A on říká, že dcera toho vlastně se nerodí do té rodiny. Ona se rodí k tomu otci. Ten syn se nerodí do té rodiny, on se rodí k té matce. On tam přímo řekl, je to nejhlubší erotický pouto, který si dovedete představit. Pochopitelně, že tady by museli najednou všichni europarlamentáři vykřiknout a prostě začít normalizovat naše pocity a říct, moment, jako chcete tady říct, že jsme všichni jako nějaký incestní hovada? Jenže to je ta potíž. Ta potíž spočívá v tom, a proto já mám tak nesmírně rád a proto si tak nesmírně vážím té hlubinné psychologie, protože ona se nestará o naše předsudky.
naše duše a naše sny, naše hlubinné prožitky se nestarají o to, co si myslí europarlament. Ani policisté, ani soudní tribunál. To prostě tu duši nezajímá. Nechci říct, že to úplně ignoruje. Ale nejsou to kritéria, kterými se řídí. Já se občas právě v té analýze dostávám s klienty do úrovní, na kterých se zdá, a oni to chápou, nemyslete si, že by to chápali proto, že by si o tom četli ty knihy, ne, chápou to proto, protože jejich nedorozumění s rodiči je tak bolestný a palčivý, že je to k tomu dotlačí. Že ta bolest je tak ohromná, že samozřejmě člověk pokouší se jí porozumět, protože jak chcete vyléčit svoji bolest? Jak chcete vyléčit svoji bolest z toho, že vaše matka je prostě člověk, který vám nejvíc ubližuje? Jak chcete? Mě říká, já miluju takový ty věty. Otec můj, největší idiot na téhle planetě, prostě, jo? Slyším to často. Ten otec řekne, všechny lidi zvládnu, s každým se domluvím, i se svým šéfem. Moje dcera za 5 minut mě přivede k nepříčetnosti, prostě, jo. Pokud nejste účastníky toho dramatu, tak nevíte, jako, co ty lidi přivádí k té nepříčetnosti a nechápete, jako, proč ta vazba je takhle nesmírně mocná. Ale pokud bychom si zkusili představit, a vím, že je to velmi obtížné, protože náš rozum je těžká bariéra, která nám brání vlastně si vůbec uvědomit tyhle ty hlubší, podstatné a bytostné úrovně, tak přece jenom se o to pokusme. Když to zkusím říct, jak říkám, bez ambice na to, abyste s tím souhlasili, ta duše, která přichází na tento svět, volí, vybírá, protože má samozřejmě svoji cestu. Má úkoly, kterých se chce zhostit. Vybírá si konstelaci, která proto bude nejvhodnější. A zároveň na této úrovni, když se budu bavit o úrovni otec a dcera, tedy ta dcera, která přichází k tomu otci, jak řekl ten Dalai Lama, je to eroticky nejsilnější vztah. A mně se to zdá v pořádku, ale ještě bych to doplnil o ten evropský úhel pohledu, který je trošku skeptičtější. Říká, ta duše se takhle někde vznáší, hledá to nejlepší místo pro tu svoji misi, neboť sem přicházíme obvykle s nějakou misí. Málo kdo sem jde, jako aby se stal pracovníkem Open Space. To potom k tomu nějak tak patří. Ale podstatná je ta mise. A ta, řekněme, že ta duše bytosti, která se rozhoduje, že se zrodí jako ženská bytost, uvidí toho muže. Já miluju pohádku Pana a netvor, která už rovnou naznačuje, že ten muž zabloudil. Ten otec zabloudil, v lese zabloudil, po všecko přišel, všecko ztratil. Zabloudil. A ta duše té ženy vidí toho muže a říká si, ajajajajaj, on zabloudil, on neví kudy kam, on ztratil orientaci, on ztratil směr, on se žene pouze za tímhle nebo za oním aspektem tohoto světa. Co kdyby tento muž třeba zase znovu otevřel srdce? To by byla krásná věc. To by bylo hezký, říká si ta duše. A proto zvláštním způsobem naváže pouto s tímto mužem. Když bych teďka mluvil jenom o tomto tématu. Ona se k němu narodí, ta dcera. S touto touhou. Tento muž je naprosto zdravý, naprosto úžasný, jenom trochu zmatený. A když znovu otevře srdce, najde cestu v tom lese.
čím je duše optimističtější, tím většího blouda si vybere. Protože věří svojí síle. Věří síle svého citu a svojí lásky. Problém je ten, a to už se teďka dostáváme na tu druhou úroveň, kterou známe samozřejmě mnohem líp, tak je to komplikovanější. Občas se pokouším mužům vysvětlit, že láska jejich dcery nespočívá v jejich dokonalosti. Že důvod té lásky není dokonalost toho otce. Většina otců, kteří se těší z lásky své dcery, skutečně vychází z toho mužského přesvědčení, že muž je dokonalý. Já nevím, jestli znáte jeden vtip, protože ženy se domnívají, že muži jsou ješitní. Protože ženy mají velmi malé pochopení pro mužskou dokonalost. Je to těžký vysvětlit těm mužům, že ta dcera je nemiluje proto, že jsou dokonalí. Ona je miluje proto, aby otevřela jejich srdce a jejich přesvědčení o jejich dokonalosti tomu brání. Protože brání tomu skutečnému kontaktu, brání tomu skutečnému spojení. A většina traumat, které jaksi probíhají mezi otcem a dcerou, pochází tady odtud. Jo, ten muž se nejprve velmi naivně domnívá, olé, prostě, tady přišla podpora, jo. Říkal mi jeden kamarád, má takovou manželku, celkem bych řekl jako klasickou, která ho občas upozorní na nějaký problém. Když dceři, dcera už začala jako mluvit, jo, už to nebylo jenom tak jako v tom čistým telepatickým rozměru. Dcera se postavila mezi matku a otce a řekla, nech ho bejt, jo. Když mi to vyprávěl, zdálo se, že jako se domnívá, že jeho dcera právě chápe jeho dokonalost. Zkusme si představit to kdyby, jo, který většinou skoro nikdy nenastane, jo, ale to kdyby ten otec to srdce otevřel, potom by ta mise byla naplněná, dejme tomu už v neuvěřitelně jako časné chvíli, dceři nejsou ještě ani 4, 5, 6, 18. Už jako muž, otec otevřel své srdce a v tu chvíli nevnímá ani tak svoji dokonalost a dceřinou prostě oddanost, kdybych to řekl to hloupě, ale vnímá úžasný parádní vztah, partnerský, jo, ve kterém si můžou užít ten život, krásný. A dokonce do něj vezmou klidně i další lidi, jo, matku například. Velmi podobně, ale trošičku v jiný dimenzi je to u syna a matky. Když ta duše vnímá určitý druh zmatenosti, například u toho otce, tak se to týká toho srdce. Otec by potřeboval otevřít srdce. U matky to většinou až takhle jako těžký nebývá, i když i ženy můžou někdy mít zavřené srdce, víc nebo méně. Ale u žen ten problém jako spočívá často tajemně, jako myslím, já nejak tomu říct úplně přesně. To, Indiáni říkají mezi ušima. Někde mezi ušima. A ten syn, ten, který se chce narodit jako muž, a taky vnímá, že ta matka mezi ušima má nějaký problém. A říká si, já jí s tím pomůžu, protože to celkem vidím jasně, že jo? Jako, ono by to nebylo složitý. Stačí jenom vlastně určitý druh úsudku prostě převést do reality. Jo? Já jsem zrovna minulý týden o tom mluvil s jednou klientkou a ta mě teda úplně nadchla, protože mi říkala, já jsem mi říkal, prosím vás, tak vy mi tady líčíte ten svůj život, líčíte mi všechny ty věci, jako mně se zdá, že je celkem jasný, jak to je s tím vaším mužem, jak to je s těmi vašima dětma a s těmi vašima rodičema a s celou tou konstelací. Proč se podle toho nechováte?
Říkám té ženě. A ona říká, víte, ale já to cítím prostě jinak. Pro mě je primární vztah k tomu mýmu muži. Sekundární je to vědomí o tom, že on je takovej nebo makovej. To já vím, že on je takovej nebo makovej. Ale ten můj vztah k němu je dominantní. Ten určuje moje chování, ten určuje moje priority. To, jaký on je a to, jak já vím, co zase bude nebo nebude, to mě svým způsobem vlastně nepomůže jednat jinak. Protože můj vztah k němu je primární a samozřejmě ona by musela říct, a to jsme zažili taky mnohokrát, jestliže se změní můj vztah k němu, pak se zcela jistě změní i moje chování. To určitě. Ale ten vztah je primární, vlastně dominantní a určující. Takže ten syn se k té matce rodí s tím, že by jí mohl pokusit se odevřít tu mysl. Že by ona si třeba mohla lépe uvědomit, že ačkoliv cítí něco, takže tím nezmění to, jak ty věci jsou. Ona nezmění alkoholismus svého muže. Ona nezmění charakter svého muže. Ne. Ona se podle toho může pouze zachovat a ten syn se rodí, aby otevřel mysl svojí matky. Pochopitelně, nebavme se teď o situacích, ve kterých se to podaří. Jo? Takový situace, o nich se většinou nepíše, terapeuti se s nimi nesetkávají, můžeme o nich hypoteticky uvažovat a říkat si, že to je krásný a úžasný. Avšak skutečnost je spíše taková, že a to třeba, když se zase vrátím k té dceři, se projeví v momentě, kdy ta dcera, a bývá to tak, že ona přistupuje k tomu svým otci, řekněme tomu v té, nechci říct úplně komunistickým jazyku, ale s naprostou lojalitou. Ona je k němu naprosto lojální. Toho muže to korumpuje. Místo toho, aby odevřel srdce, tak jeho pocit dokonalosti a perfektnosti narůstá víc a víc a víc. Až do té fáze, kdy on začne se vlastně domnívat, že lépe než ta dcera ví, co je pro ní dobrý. No. Ono, nemyslete si. Když se podíváme do minulosti, tak tam na tom byly instituce, že jo? Jo, tam to bylo celkem jako zjevný a jasný. V dnešním světě je to takový trošku amorfní, ale tenhle ten dojem toho otce přetrvává a v určitý, ne tak úplně přímý, ale o to důslednější rovině prostě postupuje. Takže ten otec té dceři začne teda, jak je to hloupý, to takhle říct, jo, ale on má dojem, že jí může mluvit do jejího života. Což je zvláštní. On to ví. No, on takhle, já to říkám takhle. Já říkám, že on má dojem, ale z jeho pohledu, děkuju, že jste to řekl, z jeho pohledu to je to tak, že to je přece jasný. Jediný, kdo to nechápe, je ta dcera. Že? Potažmo matka. Proč? Protože je blbá. To je samozřejmě velmi zajímavý okamžik vývoje, a řekl bych, že je velmi podstatný a významný a důležitý, protože v životě, a teď se na to podívám spíš z pohledu té dcery, než toho otce, z pohledu té dcery najednou se objevuje její vlastní identita, její vlastní já, její vlastní podstata. A ta říká asi tohle. Dobře, určitě bych byla velmi šťastná, kdyby můj otec otevřel srdce, možná už si na to ani nepamatuje. Ale pořád někde v ní ten pocit může být. Ale v tuhle chvíli se řekne, ono vlastně už je mi to celkem jedno. Nebo naopak, otec je zrůda, nějak ho ohodnotí negativně a jde si svojí cestou, je to vzpoura. Jo, je to velmi ostrá, tvrdá vzpoura, často doprovázená dost
prostě dramatickými událostmi. Nedávno mi říkala jedna, to bylo moc krásný. Jo. Teď jenom jako odbočím zase k těm matkám a synům. Jo. Říkala mi jedna paní, a bylo to teda nádherný, jak to líčila, jo, protože často si člověk uvědomí, že bez té pomoci od někud z hůry bychom tady opravdu asi, nevím, asi bychom tady ani nemohli snad existovat. Ona říkala, my jsme byli na nějakým semináři, já a můj muž. Seminář byl nějaký, nevím, co se tam odehrávalo, ale prostě druhý den měli všichni odjíždět pryč a nějaký chlapík byl fakt hodně mimo sebe. Byl tam s nějakým kamarádem a ten mu říká, ale tak jako Franto, snad to není tak špatný, ne, tady si sedneš do auta a prostě odjedeš domů, ne, těch 200 kiláků snad uřídíš. Tahle ta dáma, že ženy na tohle bývají citlivější, říká, ale on jako neumí ani stát na nohách. Přitom nic nepil. Jako něco se muselo stát. On něco musel zažít takového, že ho to prostě rozhodilo. Jak by mohl teďka řídit auto? A tenhle ten, co tam, ten kámoš říkal, hele, mě to mrzí, já prostě musím být v 11 doma, sednul do auta a odjel prostě do háje. Tyhle ty dva tam s ním zůstali. Ještě dokonce nějak jako usnuli. Tý ženě se zdál sen, že pokud ho nechají řídit, tak mají na rukách krev. Z toho se probudila a řekla tomu svýmu muži, řekla, hele, necháme jeho auto tady a jeho prostě odvezeme k němu domů. My. A ať už si to zařídějí oni, tam v té rodině, a auto si prostě nějak, o auto se postarají. Takhle to udělali. A pak běželi nějaký roky. A náhle došlo k té situaci podobné, o které jsem teď mluvil, jenom v obráceném gardu, že ten problém měl ten syn. Ne ta dcera, ale ten syn. Nějak zmizel z rodiny, zdálo se, že věci jsou velmi dramatické. On posléze řekl, že chodil teda po městě a asi dva dny opravdu zvažoval nějaké jako ukončení života. Neboť děti tohle takhle vnímají velmi silně, ale to je, nemusí jim být 2-3 roky, můžou jim být klidně 20. A je pro ně tenhle ten druh té deziluze je ohromný, když zjišťujete, že vaše rodiče nejsou bohové, ale jsou to omylní lidé, kteří nejenom, že dělají chyby, ale dokonce se o ně nemůžete ani opřít. Je to velmi komplikovaná fáze života. Kdy člověk potřebuje si uvědomit, že on je zdrojem své jistoty a svého bezpečí a nemůže ho hledat někde jako v náruči, která sama o sobě je traumatizovaná. Takže chlapík prostě chodil po městě, zvažoval prostě sebevraždu a jeho matka měla sen, ve kterém za ním přišla nějaká bytost a řekla, ty jsi tehdy se postarala o toho muže, jako matka, dala si tu mateřskou péči a my se teď postaráme o tvoje dítě. Jo? A ten chlapec, teda série náhod, zafungovala a věc byla vyřešená. To je samozřejmě fantastický. A dokonce si troufám teda říct, když už jsme se dostali do této roviny, že ta skutečná náruč, o kterou je možno se opřít a kde je možno očekávat teda něco jako opravdicky pomocného, nebývá u těch lidí. Jo? Proto my jsme v tomhle hodně zmatená civilizace, ale Indián vám to řekne jednoduše. Indián řekne, prosím vás, neobracejte se k lidem. Lidi jsou zmatení a patří to k jejich životu. Život člověka je vlastně zmatený a je dobře to vědět. Když se ptáte Indiánů, k čemu se obracejí, tak vám řeknou oheň, voda, vzduch, tam se obracím. Jo, to jsou síly, které skutečně něco znamenají. To jsou síly a za nima samozřejmě to, co je za nima, jo, to, co jakoby, z čeho tyhle ty energie vycházejí. Tam je možno se o něco opřít, protože to je něco skutečného. Ale nehledejme jistoty ve světě lidí. My sem přicházíme, abychom se učili.
My sem přicházíme, abychom od někud někam se dostali. A takhle to děláme všichni. Jo? To patří k nám, to patří k lidskému životu. A je to, jak říkám, velmi komplikovaný právě na této úrovni, když dcera zjišťuje, že její otec není Bůh. Protože vím, že to vypadá jako rozpor, ale doufám, že mi rozumíte. Když ta duše přichází k tomu otci, aby ho probrala, tak pak to vidí z té druhé strany. A tenhle ten druh rozporu je nesmírně matoucí. A proto právě, když na sebe narážejí tyhle ty úrovně, dochází k tolika traumatům a k tolika nedorozuměním. Když mi moje dcera, když bylo 19, měli jsme nějaké konflikty. Ty konflikty nebyly nějak, z mýho pohledu, vůbec nebyly komplikovaný. Bylo to vlastně relativně velmi jednoduché. Já jsem se na to díval jako Mongolové. Jo? Mongolové říkají, že orel, mladý orel, když se hodně jako vrtí v tom hnízdě, tak vlastně prosí o to, aby byl jako vykopnutý z toho hnízda, aby mohl ukázat, jak umí lítat. Jo? Matky to mají jinak. Ne, on neumí ještě lítat. To nemůžeš ho takhle, jako takhle se k němu nemůžeš chovat. To přece nejde, jo? Tak tenkrát moje dcera měla fantastickou větu. Já jsem s ní nechodil do nějakých velkých konfliktů, ale v jeden moment se mi zdálo, že už si o to sama říká. A tak jsem to jako trochu energičtěji vyhrotil a ona mi řekla tu větu: tohle mám jenom s tebou. A já jsem si říkal, jo, to je ta chvíle. Bylo by dobré umožnit ti, aby si to mohla zažívat i s někým jiným. Pak možná zjistíš, že se to mě vlastně netýká. Nevím, jestli to bylo otevřené srdce, nebo co to jako bylo. Ale každopádně tyhle ty vztahy, a to je možná asi důležitý říct, na jednu stranu nás tahnou a tlačí k nějakým incestním úrovním. To znamená, dcera je iritovaná, že, prosím vás, ještě chci jenom do závorky říct, vůbec teďka nemluvím o životě Budhů. Jo, ve světě Budhů se takovéhle věci vůbec nedějou. Jo. Budhovi se narodí dcera, on ví, že to je skvělý, přišla prostě zahřát jeho srdce, on je šťastný a otevře jí prostor. Jo. Podobně je to i v té druhé úrovni. Já bohužel těchto příkladů zase tolik neznám a proto o nich ani nemůžu mluvit. Jo. Já spíš mluvím o těch druhých, který jsou mnohem častější, nebo aspoň tak se to jeví mně. Jo? Kdyby tady o tom mluvil někdo jiný, asi bude mít taky jiný druh zkušenosti. Ale v tomhletom případě se zdá, že když na sebe narážejí tyto úrovně, a vlastně my tomu říkáme tak jako zoufale incestní úrovně, jo? Protože ta vazba je silná, není to jenom tak, jakože se někdo k někomu narodí. Jo. Já se pomlouvám, že půjdu ještě trochu dál, jo. Možná to vypadá legračně. Jo. A já jsem nikdy neslyšel nikoho, že by o tom jako mluvil, že by vůbec na to upozorňoval. A přitom se mi zdá, že to je úplně jasný. Protože se zřejmě radši uchylujeme k tomu genetickému alibi, než bychom zkusili připustit, že to dítě, který se rodí k těm rodičům, skutečně se jim jako vydává v tom fyzickém smyslu. Jo, když potom slyšíte ty případy o nějakém babyboxu a jiných případech, tak skutečně by se dalo snad říct, že to dítě v tom fyzickém slova smyslu je zcela bezmocný. A je to jako absolutní důvěra, se kterou to dítě přichází k těm rodičům. Jo. Hloupě řečeno, ty rodiče, kdyby jim v tom nebránili zákony a nějaký typ morálky, tak můžou dělat cokoliv s tím tvorem. A taky to často dělají, akorát ne v tom fyzickém smyslu, ale v tom duševním. Jo, tam je to daleko a daleko, daleko, daleko tvrdší. A tak vlastně celá ta otázka, když bych ji hodně zjednodušil, spočívá v tom, ty duše si musí být blízký. Nemůžete se narodit k někomu, s kým nemáte vztah.
A i kdyby to tak bylo, řekněme, v tom materialistickém smyslu, stejně ten vztah vznikne, protože tam vlastně je nějaký čas, který společně prožíváme. Mně říkala moje máma, oni četli ty knihy tenkrát, jako o péči, o děti, když se narodil můj bratr o dva a až čtvrt roku starší, tak ona nějak se dočetla, že koupat je třeba ho ve vodě, která má asi 18 stupňů. Prostě takhle se to psalo. Jo. Jestli to měli od Mičurina, já nevím, jo. Kdo byl ten autor. Ale takhle se to přesvětla, ohřála vodu, velice pečlivě. 18 stupňů. Ponořila tam toho bratra. Ten jako svialově přestal dýchat. A otec prý řekl, takový hezký chlapeček to byl, víš? Oni teda, když ho pak jako zase vyndali, tak se po nějaký chvíli zase nadechli, jo, naštěstí. Ale je to zvláštní, jo, z tohohle pohledu vlastně jako bez těch instinktů se velmi obtížně pracuje, jako to zase ty indiány po téhle stránce jsou na tom skutečně daleko, daleko líp. Ale chtěl jsem říct tu nejjednodušší věc. Ta vazba je daná, je silná a je bytostná. A není, pokud bychom teda šli v té úvaze tím směrem patologickým, tak bychom museli říct, že pokud to není vědomí, pokud se nepodaří to, že ta žena tady mezi těma ušima si to odevře a ten muž si to odevře někde v tom srdci, což většinou se nestane, proto v těch pohádkách, ale já to znám i ve skutečnosti, se rodí první syn, druhý syn, třetí syn. Znám případy, že se jich narodí pět a ta matka to pořád mezi těma ušima má zabetonovaný. I v obráceně to tak je. Jo? Ty dcery tam jedou, jak prostě na kulometu. A ten otec je jako perfektnější a perfektnější a perfektnější, až to fakt jako nejde dál. Tedy ptáme se, a to je vlastně ta základní otázka, jak je možno transformovat tyhle vztahy tak, aby mohly být vlastně volnější, aby mohly být ličtější, aby mohly být partnerštější, aby ten, ke komu se to dítě narodí, se k němu choval tak, jak říká Khalil Gibran, že jo? Vaše děti nejsou vaše děti. Ne. Jsou to šípy a vy jste luk. Pošlete je do toho prostoru. Umožněte jim to. Nebraňte jim v tom. Nemyslete si, že oni budou plnit vaše sny. Proč by to dělali? Jo? Já miluju ty případy, kdy ta rodina prostě postaví ten velký dům, že jo, pro ty dcery a pro ty jejich manžely. Dcery se pak seberou a odejdou co nejdál, že jo, poněvadž jako nemají jinou možnost, jak se z toho vysvobodit, jo. A oni pak chodí a říkají, no, tak se na nás prostě vykašlali, že jste vzali hypotéky. A táta je sedřenej, podívej se, prostě už ani nechodí. Tak tady furt nosil ty cihly. Ale kdo jim to říkal, aby to dělali? Jo? Kdo je o to žádal, kdo je o to prosil? Je to velmi, velmi, jaksi na jednu stranu jednoduché, ale na druhou stranu velmi komplikované. Uvolnit vazbu v tom smyslu, a já si myslím, že můžeme děkovat Pánu Bohu, že teď se rodí a víc potkávám i v terapii s lidma, jsou to spíš ty mladší generace, kteří už chápou, že takový ten ostrý řez, a mám podezření, že to je fakt dědictví minulosti, který říká, který tenhle ten problém, o kterém tady mluvím, řeší tím, že řekne, jak to bylo, cti otce svého a matku svou. To nevypadá jako hloupě. Vypadá to docela dobře. Když jsem se svojí matky občas ptával, jako jak na to přišla, slyšel jsem od ní různé věci. Řekla mi jako argument, a to už tenkrát jsem chápal, že to jako je podezřelý argument, protože jsem tvoje matka. Já jsem si už tenkrát říkal, teď, jako, ten argument je divný, prostě. To je jako, když mi někdo řekne, protože jsem lepší člověk než ty. Jo.
jako, aha, to je zajímavý, jako, to teda sakryš, jako, čumím prostě. Lepší muzikant jsem, a lepší prostě a dále. A matka, a otec a tak dále. Takže tenhle ten právě, jo, pokud se nad tím argumentem nezamyslíte, tak vám to vůbec nedojde, jo. Ale jako cti otce svého a matku svou je nesmírně zajímavý a zcela jistě velmi moudrý, ale je to jenom polovina, neboť nikdo nepřipomíná těm rodičům, že mají ctít svoje děti. A to je ale, pak je to celý. Kdybychom si řekli, ano, cti otce svého, cti matku svou a cti svoje dítě. Cti tu ratolest. Místo toho, tady žijeme ve světě, kde jako chodíme na jaře kolem jabloně a rozčilujeme se, že jabka nejsou sladký. Rozčilujeme se na svoje děti, že něco ještě nechápou. My sami to ještě nechápeme, jinak bychom se rozhodně nerozčilovali. Jinak bychom ty děti s láskou nechali, ať si na to přijdou. Protože bychom věděli, kolik práce a kolik energie jsme museli vynaložit, abychom na to sami přišli. Jak je to komplikovaný a složitý. A možná bychom jim byli lepšími partnery. A v tomhletom se domnívám, že dneska žijeme fakt jako v revoluční, nesmírně zajímavý době, kde mnoho mých klientů říká, ano, od svých rodičů si nesu velkou sračku. Fakt velkou. Ale já ji nechci přenášet na moje děti. V jiném případě, který právě není tak vědomý, ten člověk řekne, ale to taky není špatný, jo, zaplať se to pán Bůh, jako řekne, to, co jsem nenáviděl nejvíc ve svém dětství, najednou zjišťuju, že dělám svým vlastním dětem. To je jako už docela dobrý. Ale velmi komplikovaný a těžký je to v momentě, kdy ten člověk řekne, tak sakra, jako, kdo ho živí? Jo, jako, bydlí s náma? Bydlí. Tak ať prostě respektuje ty pravidla. Jo, já neříkám, že zrovna by člověk jako měl být úplně si nechat po sobě jako skákat po hlavě, jo. Protože chci upozornit ještě na druhou úroveň tady toho stejného problému, na který narazíte, pokud se ke svým dětem začnete chovat jako partneři, tak možná zjistíte, že vaše děti to nemusí nutně hnedka chápat. A možná, že zjistíte, já jsem to musel u svých dětí několikrát, naštěstí nemoc často, ale musel jsem jim to říct, musel jsem jim sdělit. Ano, já nejsem víc než seš ty, neboť to bylo to, co jsem u svých rodičů vždycky nechápal. Proč jako se domnívají, že to znají jako líp než já, když jsme o tom nemluvili? Kdybychom si o tom promluvili, jo? V 68. běžel pořad, který se jmenoval Hovory H, a pan Horníček tam říkal, že nerad mluví s hloupými lidmi. A já jsem říkal, kdybych tam mohl být, tak bych se ho zeptal, proč mluvíte s komunistama? A moje matka říkala, to je teda pěkně blbá otázka. Já jsem říkal, slyším mě, co jsem řekl? Asi ne, jako, jinak bychom o tom museli mluvit, jako, ale rovnou řekla, že to je kravina. Takže samozřejmě v tomhle případě je to složitý, ale proč mi někdo, kdo si mě ani neposlechne, rovnou říká, jak věci jsou. Ale druhá úroveň týhletý stejný otázky spočívá v tom, naslouchám svým dětem, ponechávám jim prostor, nechávám je, ať žijou, ať jsou volní, ať se učej a hrajou si, a nejenom zjistím, že nemají pocit, že jsem jako na tom stejně jako oni. Zdá se, že podobně jako zvíře a jako každý přírodní a divoký tvor začnou mít dojem, že jako by mě mohli třeba taky jako někam jako zašlápnout. A tak jsem musel těm dětem vysvětlit. Jsou tu dvě věci, které jako jsou důležité. Já určitě nejsem víc než ty, ale věř tomu, že nejsem ani míň. Jo? Mnoho problémů, na který narážejí v Americe a v celý té výchově, která je postavená na tom, jako nestresovat dítě a nechat mu volný a otevřený prostor, spočívá vlastně v tom, že ano,
já nechám dítě teda, protože, víte co, já teď řeknu takový příklad, doufám, že to z něj bude zjevný, jo. Je nějaký muž, vyrostl v rodině byl velmi tvrdě perzekovaný. Rodiče ho třeba byli, fakt tvrdě. A on si řekl, tak to ne, nikdy nevztáhnu ruku na svoje dítě. Ale postaví se do úplně opačného extrému a jeho žena potom poněkud energičtěji řekne těm dětem, že by už měli jít spát ve 2 ráno. A on si je vezme na klín a chlácholí je. Maminka je trochu zlá. Neboj se, táta tě ochrání. No, to je chvíle, kdy je dobrý se zamyslet nad tím, jestli jeden extrém nebyl nahrazen druhým extrémem, neboť cesta vede středem mezi těmito dvěma extrémy. A proto, jak říká Konrad Lorenz, jo, v Americe zašli v 50. letech a ještě dřív s tou antistresovou výchovou. A on říká, já jsem vždycky byl velmi rád doma a pracoval jsem ve svých laboratořích. Pouze jediný měsíc jsem odjížděl pryč, když moje sestra z Ameriky se svými dětmi přijela. Nebo tyto děti byly vychovány antistresovou výchovou. Což ve skutečnosti znamená, jde o to, aby děti nebyly stresovány. Ale stres je všude okolo. No, tak se člověk sebere a radši jako jde pryč, jo? Poněvadž vlastně, co se ty děti můžou naučit jinýho než opačný extrém. Jo? V slově Bible by to bylo ctít dítě své. Zase tam chybí ta druhá strana. Zase tam chybí ten dialog. Takže když se vrátím zpátky k tomu našemu tématu, jo, doufám, že omluvíte, že jsem teď mluvil obecně, protože myslím, že to je to nejpodstatnější, co se nás týká všech, tak bychom museli se dostat k tomu, jak může otec navázat vědomý vztah se svojí dcerou a jak může matka navázat vědomý vztah se svým synem. Když vypustí incestní tendence, které můžou být negativní, velmi jako plný napětí a frustrující, a jaksi pokud to nechceme zrovna řešit jako freudovskou cestou, že jo? Kdy Freud vám řekne, každý chlap je prostě, má oedipovský komplex a každá žena má elektřin komplex, to znamená, že všichni jsme velmi zakomplexovaní a nikdo nemůže nikdy mít jako dobrý vztah se svýma rodičima. Vědomý a partnerský. Nevím, jestli se mi to podaří vůbec jako přenést, ale narážím na to tak často, že se občas pokouším svým klientům říct toto. A přivedla mě na to moje dcera právě. Jo. Nevím, jestli mi otevřela tím srdce, anebo jestli mi to otevřela mezi ušima. Fakt nevím. Ale jednou přišla, bylo jí asi 12 a říká, vůbec nechápu, jak to je mezi dětmi a rodiči. Já jí říkám, v jakém smyslu? No, u nás ve škole holky 12-letý říkají, že děti jsou moudřejší než jejich rodiče. Já říkám, to je nesmírně zajímavá představa. Jak jste na to přišli? Ona říká, no protože vesmír se vyvíjí. Vesmír se vyvíjí. A jestliže se někdo narodí třeba o 20 let později než někdo jiný, tak má v buňkách ty informace, které ten vesmír mezi tím získal. Takže je moudřejší. Takže děti jsou moudřejší než jejich rodiče. Já jsem mi říkal, to je teda fantastický. To je, hodně jsem o tom uvažoval a nakonec mě to velmi pomohlo změnit vztah ke své matce, protože jsem si říkal, aha. Co já po ní chci vlastně? Jo? No to, co chce dítě asi několik milionů let, jo? Mládě. Ona to píše, myslím, ta Lidlofová, že jo? V tom konceptu kontinua. Mládě savců, a my jsme všichni savci, mládě savců několik milionů let, desítek nebo stovek,
má velmi prosté potřeby. Blízkost, bezpečí, přijetí, výživu. Z tohoto pohledu je možno říct, že všichni musíme být frustrovaní. Protože několik milionů let nám příroda říká, rodíte se jako mládě k savcům s touto potřebou, neboť jestliže několik desítek milionů let příroda vytváří tento typ naplnění, myslíte si, že příroda zareaguje na nějakých 10 000 let lidského experimentu? Kdy my si myslíme, že jako to je fakt jako velká věc, ale timeline se prostě 100 milionů let, možná víc, tady běží něco, s tím se to mládě rodí. Proto tedy bychom mohli říct, člověk, jak to říká Hillman, všichni jsme měli hnusné dětství. Vím, že to zní hrozně, ale z tohoto pohledu to přesně platí. Jo? Protože co jsme zažili místo blízkosti? Tadyhle byla ta vanička s tou 18-stupňovou vodou. Co jsme zažili místo přijetí? Je převalený, je nakrmený, tak co jako? Ať křičí, ať si zvyká. Jo, jako pozor, neberte si ho k sobě, zvykne si na to a už to nikdy nezmizí. Jo. Dokonce mám dojem, že ten pan Švejcar se omluvil, že 85-letý Švejcar řekl, prosím vás, promiňte mi, že jsem vám 50 let kázal bludy, jo, podle kterých matka měla kojit 3 měsíce a rozhodně ne díl. Jako. To už potom bylo nezdravý. Tam už vznikaly ty závislosti. Jo. Takže po téhle stránce samozřejmě každý člověk, který se narodil tady a teda neměl to štěstí, že na něj zůstaly ty 2% těch indiánských populací, je frustrovaný, musí nutně být. Jo. A tak jsem o tom teda přemýšlel a říkal jsem si, to je fakt. Teď já jsem vlastně a po té matce chci jako takovouhle věc, teď mě je už jako 30 let a já v podstatě pořád bych po ní chtěl jako to bezpečí, přijetí, výživu a blízkost. A ona chudák je o 25 let hloupější. Jako, nemělo by to být obráceně? Nemělo by to být naopak, nemělo by to být vlastně tak, že naopak já bych měl převzít tu zodpovědnost za ten kontakt, za ten dialog. Slyším často 60-letý lidi, kteří mi říkají, matka mě nechápe. A já už jim někdy říkám, a chápe tedy svoji matku? Dovedete si představit jako úzkost, která v ní je? Dovedete si představit program, který má v mozku? Jako, jak hluboko to v ní je? Kdy to do ní tlačil ještě Brežněv? To vy už ani neznáte, to vy už ani skoro nevíte. A vlastně v tomhletom smyslu, když se na to podíváme takhle, tak to, a teď teda to řeknu hodně tvrdě, ta dcera, která se rodí k tomu otci, aby otevřela jeho srdce, uvolní ten vztah ve chvíli, kdy ona otevře to srdce a přijme toho chudáka, v jeho zbloudilosti, nepochopení, prostě určitý prázdnotě a já nevím v čem všem. A velmi podobně ten syn, který se narodil k té matce, aby otevřela mezi ušima něco, tak otevře on tu mysl a svým způsobem se jako postará o nešťastného člověka, který tady je o 25 let díl a proto je mnohem hloupější. Protože nechápe mnoho věcí, které to dítě právě chápe. Ale to už mluvím o tom řešení. Jo? Teď něco je vždycky mezi tím, jo? Toho jsem se dotýkal. Že jo? Samozřejmě v mnoha případech je to velmi individuální, ale obecně to bohužel vytváří tak nesmírně silný a intenzivní vazby nepochopení, trauma, bolestí. Často se to řeší přes soudy a já nevím, je to smutný, jo, sledovat někdy to, jak lidé, kteří se narodili jako blízký duše a blízký bytosti, místo toho, aby si, teď mi to zrovna říkala jedna dneska paní, no, já nevím, tak mám jít na tohle ten úřad, nebo ten, on mi chce vzít to dítě, prostě, jo. Moje matka se spojila s ním, aby mi vzali dítě, jo.
A já si říkám, to je stejně neuvěřitelně zajímavý. Vy žijete takovýhle drama a mohli byste jet k moři, tam se posadit, prostě dát si kafe a radovat se z toho, jak ty vlny šplouchají prostě. Proč to neděláte? Jo, proč nedělám, proč si neužíváme života? A místo toho vytváříme dramata, které se týkají vztahů, nenávistí, závislostí, majetkových nesmyslů a rodových kledeb. A úplně zapomeneme na to žít život. Proto se domnívám, že tyhle ty vztahy, které jsou skutečně velmi vážný a velmi hluboký, nevyřešíme žádnou, jak to někde říká Jung, žádným jako dobrým předsevzetím. Nevyřešíme je dokonce ani žádnou intelektuální smyčkou. Vůbec je nemůžeme už vyřešit jako racionalizací a nějakým typem omylu nebo sugestce. Určitě ne. Ale všude a vždy je možno je vyřešit tím, že si uvědomím svoji blízkost a sounáležitost se svými vlastními kořeny. A k ním nepochybně patří i ten, ke komu jsem se sakra narodil. Poněvadž je to hloupý říct, ale mám dojem, že se tomu říká prozřetelnost. To je hezký slovo. A člověk rád se domnívá, že prozřetelnost se spletla. Slyšel jsem to mockrát. Takovou tu větu skutečně nechápu, jak jsem se mohl narodit do téhle rodiny. Opravdu vůbec nechápu, co já mám společného s těmihle těma lidma. Je krásný bonmot, který říká, přátelé jsou příbuzní, které si vybíráme. Jak je to lákavý? Jak je lákavý vlastně tuhle tu blízkost, která je daná a kterou jsme si, jak bych to řekl, nevymysleli, jo, která je jasně daná geneticky, biologicky, těmi nejhlubšíma, nejintimnějšíma vazbama. Můžeme na tím taky mávnout rukou, ale možná jsme potom velmi překvapení, když nám chybí naše vlastní kořeny. Že jo? A když pak slyšíme nebo čteme o tom, že tady jako Evropa je vykořeněná, tak asi to bude si mít něco se sakramentsky společného. Že jo? Takže já se omlouvám, že jsem možná, ono teda, jak říkám, tohle téma, kdybych mohl, tak se mu vyhnu. Je to nepříjemný téma, jo? Je to bolestný téma, protože já teďka to uzavřu tím, co fakt jako, a myslím, že tomu teďka budeme rozumět. Čínská kniha I Ching má jeden neuvěřitelný obraz a ten se jmenuje Rodina. V obraze Rodina se říká toto. Pokud otec je otec, matka je matka, první syn je první syn a druhý syn je druhý syn a třetí syn je třetí syn a první dcera je první dcera a druhá dcera je druhá dcera a třetí dcera je třetí dcera, potom je v rodině všechno v pořádku. Je to neuvěřitelné, jak je to jednoduché a jak to skoro nikdy nefunguje. Neboť velmi často si matka svého milence udělá ze svého syna, protože manžel je kreten. A tak toho syna zatíží silnou erotickou vazbou a chudák chlapec pak vlastně moc neví, co jako si s těma ostatníma ženama vlastně počít. Protože on je sice první syn, ale není otec. A otec není otec. Otec je v nejlepším případě třetí syn. A spíš nějaký cizí takovej. A pak začíná chaos. No, pak začíná něco, v čem se už nikdo nevyzná. A proto o tom asi mluvíme. Proto jsme se asi tohoto tématu dotkli. Tak já se chci zeptat, co k tomu máte vy. Protože asi teda jsem... Já jsem si ani jako netroufnul do toho vnést nějaký světlo.
Ani... Výrazně větší zmatek, protože do teďka to bylo tak, že kamarády si vybírám, že si kamarády vybírám a příbuzný jsem si nevybírám. Že jo? No, to bylo do teďka. Takhle jste to měl do teďka. Bože. Vy jste se neměl chodit. Jestli jste to měl takhle jednoduchý, tak jako opravdu jste to měl vynechat, tuhle přednášku. Ne, ono totiž, víte co, já řeknu takový příklad. Je to příklad z praxe. Zažil jsem prostě ženu, která jezdila na vozíčku, byla od svého nejútlejšího věku invalidní. Invalidní byla proto, protože její, to byla její verze. Její matka, když ji přebalovala, se vybavovala s někým telefonem, tahle holčička z toho pultu spadla, zlomila se páteř a od té doby je invalidní. Pro tu ženu, ačkoliv už jí bylo přes 30 let, bylo prakticky nemožné přijmout ten osud, byla opravdu velmi zahořklá, taková ta jako naštvaná, skutečně jako velmi, velmi jako pobouřená vůbec jako z toho, že její nebejt toho, že její matka je takováhle kráva prostě, tak ona mohla, co já vím, vyhrávat olympijský medaile v běhu. Pak se stala taková věc, jak se ten osud hledá tu svoji cestu a ta duše hledá ten pohled na tu věc, který mu by mohla jako porozumět. Prošla nějakou takovou terapii a najednou se dostala zpátky do toho momentu, ve kterém se to stalo. Jí bylo sice 30 let, ale viděla tu situaci a navíc tam měla to 30-letý vědomí. Vypadalo to trochu jinak. Bylo to tak, že její matka ji přebalovala, nazvonil telefon, ona běžela k telefonu, řekla, hned se vám budu věnovat, vrátila se zpátky a v tu dobu už ta holčička byla na zemi. Mezitím, a to je ještě víc fascinující, a svědčí to o tom, že změněné stavy vědomí nám mohou velmi pomoci pochopit některé souvislosti. Mezitím ta holčička leží na tom pultu a nějaký hlas jí řekne, teď tady můžeš ležet a v tvém životě se nic zajímavého nestane. A nebo můžeš zkusit spadnout a zažiješ úžasné věci. Získáš neuvěřitelnou zkušenost. A tak se rozhodla, že to udělá. Samozřejmě, že tuto zkušenost nemůžete jako přenést od někud někam. Ale pokud tahle žena, a to byl přesně ten případ, toto zažije, tohle se jí otevře, tak to uvidí a pochopí tu souvislost. A pochopí svoji kompetenci a svoje vlastní rozhodnutí. Jo. Já vím, že někdy ke mně přijde člověk a říká, vy tvrdíte, že se jako vybírají lidi rodiče, jo? Tak jsem idiot. Tohle by si nikdo nevybral. Hovada. Ale rozumíte, už se tím zabývám. Už to má, když jsem se ptal svýho otce na tuhle tu otázku, proč tady je, protože on mi říkal, že by tady nejradši nebyl, což jsem nechápal, ani jako dítě, ani dneska to nechápu, tak mi tenkrát řekl, já jsem tady, protože mě sem přivedli moji rodiči. Pokud to máte takhle, jak říkám, vynechte všechno, o čem jsme mluvili. Zavřete to. Řekněte si, že... To je kapitola zajímavá. Jo, je to jiný úhel pohledu a v jistém smyslu já osobně se domnívám, že on tenhle ten úhel pohledu je užitečný přinejmenším v jedné věci. Že moji zodpovědnost a moji kompetenci mi vrací do mých rukou. Jestliže bych se domníval a byl přesvědčen o tom, že jsem tady jako tak nějak se jako vyskyt, jako souhrn nějakých těch bílkovin, a hold, jako co mám teda dělat, už to nějak prostě tady jako odžiju a odtrpím, tak já se pořád, jako jsem přesvědčený o tom, že to je úhel pohledu, který mi nedává do ruky příliš mnoho karet. A víš, tak jsou blbý, jako.
dal to krásnou kartu, protože já můžu říct, tak si nestěžuji. No, v tuhle chvíli, to je paráda. Ale to je nádhera, to bylo úžasné. Tak si nestěžuji, nech mě žít. Ještě někdo má k tomu něco? Ano. Chtěla jsem se zeptat, zdali dobře chápu, teda, že můj animus je můj otec. Já jsem se do těchto úrovní nechtěl příliš pouštět, ale samozřejmě je dobrý si uvědomit, že na této úrovni to skutečně tak je. A právě proto ten otec je ten, který první je tím imprintingem, tím otiskem. Jo, i je to šílený, že jo, když prostě se na to podíváte u zvířat, no tak prostě tam je ten imprinting, že jo, když se vylíhnou ty kuřata a dáte jim tam prostě pneumatiku, tak jdou za tou pneumatikou prostě, jo. Velmi podobně je to i u nás. Jo, akorát teda já jsem se tady snažil říct, že je tam taková ta volba, že jsme si tu pneumatiku vybrali. Takže samozřejmě pro ženu je otec, potažmo právě ten bratr. To někdy jsou jako velmi podobné síly, neříkám, že podobné intenzity, jo, ale jako podobné kvality. Jsou to síly, skrze který žena se učí o tom, co to je mužství. A bohužel dneska se většinou učí o tom, co to není mužství. Jo? Bohužel. Jo? Protože myslím, že v těchto těch úrovních máme momentálně takový bordel, že v Německu už to řeší nějakým třetím nebo čtvrtým pohlavím. Jako, myslím, nakonec se prostě narodí šnek a pak to bude nějaká mořská řasa už. Jako, a budeme všichni korektně, jako genderově korektní a bude to paráda. Jako, to bych taky úplně zatím vynechal, tuhle tu úvahu. Ale fakt je ten, že žena, dítě, která se rodí do prostoru rodiny, tak první mužský energie, na který naráží, se kterýma se setkává, jsou samozřejmě energie primárně otce a sekundárně bratra. A přes ně se učí, co to je muž. Ale, asi by stálo za to říct, to už je potom jako vyšší level. A o něm jsem se pokoušel vlastně mluvit, když v určitém vývoji svým vlastním už si víc uvědomí, že její otec není její animus. A ani její bratr, jo? Ale jak říkám, ta vazba na toho otce je daleko silnější. Jo? Jakoby její otec není její animus a syn si musí uvědomit, že jeho matka není jeho anima. Proto dochází k těm infantilním vazbám a někteří muži i ve velmi pokročilém věku mají pořád tu vazbu na tu matku. Jo? Ať už je pozitivní nebo negativní, to je jedno. Jo? Ale v každém případě je to udržuje v dětském stavu. Chlapeckým anebo dívčím. A tam je potom důležitý, a proto třeba jsem tady uváděl tu pohádku, která mě fascinuje, protože tam se ukazuje, a podle mě je to tam geniálně řečený, že dochází skutečně ke sporu. Protože když už se k tomu vrátím, tak ten animus té ženy je tam přítomný od samého začátku. V tomhle případě v podobě netvora, který přijme toho otce, tam je to geniálně opravdu naznačený. Ten otec přijde do toho prostoru, má plný servis. To je to, co jsem říkal, domnívá se, že láska jeho dcery je znakem jeho dokonalosti. Všechno získává, všechno dostává, je naprosto zahrnutý prostě perfektním zajištěním. A potom dojde až k tomu momentu, mě to vždycky jako vrtalo hlavou, ve všech těch úrovních, a ve všech podáních, i když by byly sebe hloupější, tak tam vždycky ta růže hraje nějakou roli. I v nějakém prostě nesmyslu, stejně je tam růže. A ten otec s tou růží, případně nějaký ten rod toho netvora, s tou růží má nějaký kontakt. Je v tom kletba. Je tam nějaká zvláštní kletba, jo. V tom, podle mě, to podání, který dává ten Juraj Herc, je asi nejlepší. Aspoň z mýho pohledu. Tam je to tak, že ten otec najednou utrhne tu růži a řekne si, to je pro tu moji dceru. Proto člověk vlastně nechápe, jako divák, proč ten netvor se tak rozuří.
Jako proč vlastně? Teď on to vlastně myslí dobře. Musím tady dát do závorky. Vždycky, když slyším argument, já to myslím dobře, tak vím, že musím čekat tu největší sviňáru. Já to myslím dobře znamená, připrav se na jakoukoliv metodu. Protože já to myslím dobře. Takže jako, i kdyby tě to mělo bolet, i kdyby jsi to neměl přežít, prostě, já to myslím dobře. Ten otec to taky myslí dobře. On utrhne tu růži a říká, to je pro tu moji dceru. Kdybychom si zkusili představit, že by na tom něco mohlo být, že ta růže vlastně znamená tu celistvost a to naplnění té existence, to, čemu Jung říká bytostné já, je to ten cíl, ke kterému směřujeme, tak bychom se zároveň museli zeptat, co má otec té dcery společného s tou růží? Vlastně nic. Svým způsobem. Jo? Je to ten moment, o kterém jsem se tady zmiňoval. Tohodle muže si vezmeš, touto cestou se vydáš, nestuduj damu, to dělají idioti, práva. Půjdeš na práva. To je ten moment. Jo? To je ten moment. Proto je najednou daleko pochopitelnější, že se netvor rozuří. To je ten okamžik, ve kterém ta žena, ta dcera, je konfrontovaná s tím, že její otec není její animus. Ona by ráda byla loajální, ale v tuto chvíli už to nejde. V tuto chvíli už to není možný. Ten rozpor je tak příliš veliký, že ona se musí vzepřít a samozřejmě, že se nevzepře ona. Vzepře se její animus. A to je to, na co narazí ten otec. Ten pak kouká. Já miluji jeden případ, mi říkala jedna kolegyně, říkala, náš otec nám řekl, byly to dvě dcery, náš otec nám řekl, je úplně jedno, koho si přivedete domů. Hlavně, ať to není černo. Koho si ta dcera může přivést domů? Jinýho než černocha. Prostě nic jiného už nedává smysl. Prostě. Ten otec o to požádal. Že? Ten otec na kolenou prosil, přiveďte mi domů černocha. Jo? Akorát to nevěděl. Jo? Neboť to, na co narazil, byl animus jeho dcery. Samozřejmě. Jo? A ten mu ukázal, jako o co jde. Akorát potíž je v tom, v této úrovni samozřejmě tomu můžeme velmi dobře rozumět, ale největší potíž, a tu bych chtěl vlastně se jí dotknout, je ta etická, morální, kdy ten člověk jako takovej vlastně má ambivalentní pocity ke svýmu vlastnímu rodiči, že jo? Protože na jednu stranu ho vlastně miluje, ten vztah je nezrušitelný, a na druhou stranu může říkat, že ho nenávidí, nebo že mu nerozumí, že to je kretén a blbec, záleží na vývojové fázi, ve které se zrovna nachází, ale rozhodně nemůže nad tím jen tak mávnout rukou. No, potřebuje to vlastně integrovat. A možná i tímhle tím způsobem. Jo? Proto se mi moc líbí v té pohádce, že nakonec se přece jenom dochází k jakémusi smíření. Ale přesto smíření té ženy s jejím vlastním animem, tedy s tím netvorem. Jo? Protože přece to je taky na té pohádce fascinující, že ano, ona se vzepře svýmu otci, nebo respektive ten animus ho vyžene, ale najednou ona je konfrontovaná s tím animem. Jo? Je to ten moment, když to řeknu hloupě, kdy dcera prásne dveřma a jde na tu ulici a tam si prostě šlehá ten pervitin. Jo? A nejprve se zřejmě domnívá, že to je velmi účinná revolta vůči rodinnému nesmyslu. Ale časem možná narazí na to, že to zase třeba až tak jako skvělá cesta není. Že jsou zajímavější způsoby, jak integrovat anima. Jo? A proto vlastně se mi velmi a velmi líbí ten, v té pohádce ten moment, kdy ona uvidí konečně toho anima, uteče, zhrozí se, ona vlastně utíká zpět do toho otcovského domu, že jo? Protože regrese je nejsnadnější a nejrychlejší cesta, ale ta vlastně nikam nevede. Že jo? Tam ona vidí, to je taky fascinující, ty dvě sestry, které jsou taky pod vlivem svého anima,
jednomu jde o moc a druhýmu jde o peníze, ona to sleduje, vidí, že tam už není nic než posedlost, tedy žádná cesta to není, a proto se vrací k tomu svýmu vlastnímu. Totiž, když se vrátím zpátky na začátek té přednášky, tak bych musel říct, tady nejde o ten vztah, který ta dcera má s tím otcem. Tady jde o důvod toho rozhodnutí. Proč se ona rozhodla narodit se k tomuto muži, aby on otevřel srdce? Proč neodlítla na druhý konec vesmíru? Vybrala si tuto cestu. A to je ten její animus. Jestli je to trochu srozumitelný. Protože, jestli to dobře chápu, přes ty druhý, pro ty třeba pro dítě uděláme mnohdy jako víc, než bychom udělali sami pro sebe, že jo? Jestli to tak dobře chápu teďka, že ta duše vlastně jako nevědomně asi to má tak, nebo že to potřebuje udělat pro sebe, ale my přes toho někoho to můžeme jedině udělat. No jasně. Jo, i když si prostě uvědomíme třeba, já třeba teďka svýho tatínka se učím přijímám, on už je po smrti nějaký ten rok a skrze svýho muže. Protože my jsme nějakou dobu jsme vlastně žili vzorec mých rodičů, naši se rozvedli, ve 12 jsme se odstěhovali, takže od 12 vlastně jsem se s taťkou viděla jednou za 14 dní. Ale vždycky jako jsem vnímala toho taťku, ne, ale já jsem to moc nemohla, protože jsem neměla moc prostoru, ale spíš sestra, tak jakože nás nechává jít, jakože pozoruje, že si někde sedne, jak mě to sestra jako popisovala, že si sednou do křesla u nich doma a pozorovala, jak žijou a nikdy jim do ničeho nezasahovala. Jo, a teď jsem se zdálela, jo, už vím, že prostě teďka právě nevědomně jsme s manželem zažívali něco, nebo prostě jako jsme se pohádali, protože on je praktický člověk, já jsem taková hodně v tom cítění a opravdu narodil se nám syn, tomu bude 11 a učí mě to, učí mě opravdu zapojit. Mezi ušima? Ano, přesně tak, protože já s tou hlavou spíš vnímám takový ty pocity a ty energie jiný než, no a aby jsem dala prostor i jiným lidem, tak vlastně jsem reagovala na něho jako ta maminka, ta moje mamka, že jsem začala jako brečet, že zase jako něco má, ale vlastně přišla jsem to a začali jsme vlastně, protože my se budeme stěhovat, opravdu jsem se postavila k té práci a začala jsem vyhazovat staré věci, které nebyly potřeba. I ten syn, i když to bylo ze začátku s tím křikem. A vlastně pak jsem se přesto přenesla a viděla jsem na konci to, co nám to přineslo. Jo, jak to bylo obohacující vlastně, že jsem se dostala přes ten vzorec té mamky a dostala jsem se k sobě jako k té dospělé ženské, nebyla jsem ta holčička uplakaná, která nemá zodpovědnost za to, co se vlastně děje v tu chvíli, že jo. No. Takže a opravdu jsem cítila, i když přijímám toho svého taťku uvnitř v sobě, protože jsem si tady to naposlouchala do té nějaké doby toho dost, no. Pláč a křík a bylo to kvůli, jako to je vždycky kvůli hlouposti. No ne, protože jako co to znamená? Uvědomit si, že jsem výrazně moudřejší než moji rodiče. Znamená to, že můžu přijmout tu zodpovědnost. Že? A to je vlastně ten posun, jo. Pojďme, kdyby jako ty generace byly jenom pouhá reprodukce, pouhý kopírování, tak bychom přece dneska na to museli být úplně stejně jako lidi před 1000 let. A to zjevně nejsme. Neříkám, že nemáme problémy, máme veliký problémy, možná mnohem větší, než měli naši předkové, ale zároveň naše kompetence zvládat ty problémy velmi výrazně narostla. A to je díky tady tomu. A ono to uvolní to napětí, že? Mezi těmi generacemi. Protože jinak musíme chodit a říkat, ne, to je konec světa. Už jedou jenom na těch tabletech, to je v prdeli. Prostě. Ale co my o tom víme? Jako? Jo, já neříkám, že kdo ví, jak jsem z toho nadšený, ale já jsem, když jsem zjistil, když jsem vyplňoval nějaký dotazník na nějakým úřadě, jak jsem zjistil, že tenhle svět už fakt jako z mýho pohledu už se cítím být jako jinde. Jako už se cítím být nekompetentní vůči světu, který tady teďka je. A zřejmě bude narůstat a jako já už jako to nechápu a budu docela rád, když nedopadnu jako švédský důchodce, který jako byl v nějakém filmu, že jo, chlapík,
měl infarkt, byl to nějaký tesář, teď mu doktor řekl, vy nemůžete pracovat, protože máte to srdce jako špatně. Aha. Takže jo, budete dostávat zdravotní. On byl takový, že dělal teda ty věci, u nás to není zvykem, ale on prostě odváděl ty, jo, jako platil zdravotní, platil. Byl loajální vůči tomu systému. To ještě neznamená, že systém bude loajální vůči vám. Takže on šel se nechat vyšetřit u toho doktora. Doktor řekl, no škoda, že nemáte 12 bodů. Máte jich jenom 11. Kdybyste měl 12, dostanete zdravotní. Co mám teda dělat? Tak běžte na sociálku. Já vám zdravotní dát nemůžu. Máte bodů jenom 11. Tak šel na tu sociálku, tam mu řekli, no, za A vyplňte tady to, tam seděl poprvé v životě, takhle něco tam ťukal, teď nevěděl, tohleto, támhleto, teď ten jazyk, že jo, nevíte co, událost, nebo obec, nebo tohleto, kdo jsem, jako jsem OSVČ, nebo jsem fyzická osoba, právnická osoba, nezlobte se, já se jmenuji tenhle ten Rasmussen, Knudsen. No ne, tak nebo to, jestli jste jako právnická osoba, nebo jestli, ne, to já nevím, jako, já jsem normálně pracuju takhle, tesař, jako, ne, to nikoho nezajímá, tesař. Taková paní, jo, mohla byste mi pomoct? Jo, po dvou minutách už prostě ona je, jako, nemá tu trpělivost, že jo, poněvadž prostě, máte tady dost času, klidně si to vyplňte, jo, jako, sedí chudák, vyplňuje, no. Pak mu řeknou, ano, vy můžete dostat sociální podporu, ale musíte žádat o práci. Nemůžete jen tak jako pobírat sociální podporu. Vy musíte vykazovat, že žádáte o práci. Tak žádá o práci. Pak někdo mu řekne, já bych pro vás měl práci. A on řekne, zlobte se, já nemůžu pracovat. Já mám špatný srdce. A doktor říká, že pracovat nemůžu. Tak proč mě žádáte o práci, sakra? Když s váma ztrácím čas. No zase já bych jako nedostával to sociální. Prostě je to past. Jo. Je to jasná past. A já třeba ve chvíli, když jsem viděl tenhle ten film a když jsem potom taky vyplňoval nějaký tyhle ty sračky, tak jsem si říkal, ne, já už dřív jsem mohl někam přijít, tam seděla nějaká paní, já jsem jí řekl, prosím vás, nezlobte se, jako já vím, že jsem úplně idiot, ale tohle, jako ta jedenáctka s tím kroužkem, jako, to je jako co? A ona mi to třeba řekla, jo, ale tady jenom, Kliknete, vyplňujete. Půl dne jsem strávil vyplňování dotazníků, pak mi tam řekli, jestli si chci jako uložit ten dotazník do počítače, tak jsem kliknul ano, všechno zmizelo. Objevily se klikyháky a musel jsem to celý začít znovu. Tak jsem si říkal, ne, tohle už není svět jako pro mě. Jo. Tohle už je svět pro nějaký jiný lidi, co s faxem tabletem prostě se narodili už v ruce. A já to nechci hodnotit, jestli je to dobře nebo špatně. Já vlastně jenom začínám zjišťovat, že už jsem jako mimo to, už se dostávám někam jako do jiného proudu a vlastně moje touha je spíš sedět pod stromem a poslouchat, jak zpívají ptáci. Jo. Bohužel občas musím tyhle ty věci absolvovat, že jo, poněvadž hold, za mě nikdo neudělá. No. Ale možná, že jak my říkáme, že tito prostě pitomci se rodí a nedělají nic jiného než s tabletama, to vidíte, sedí tam pět lidí u stolu a jedou jo. My si myslíme, že by si mohli povídat, že jo. A zdá se nám, že to je divný. Ale co pak my můžeme vědět, že naše kritéria jsou v pořádku na jejich svět, do kterého se oni narodili. A co je bude jako čekat, že jo. Já si občas říkám, že jim to moc jako nezávidím. Že už ta sračka, co je teď, mi docela stačí. A když to teďka vidím, jo, jak to postupuje dál a dál, a že velký bratr rozhodně jako nehodlá nějak jako slevit, jo, a že kamery jsou všude, a že dneska už prostě můžete dělat, co chcete, tak možná, že oni se rodí s nějakou gramotností, která jim pomůže to zvládnout. Ačkoliv nám se to zdá divný, tak jako se mně zdála divná dechovka, a moji rodiče prostě byli iritovaní z Big Beatu. Jako. Jo, a to je v pořádku prostě. Jo. To, co žije, ta generace má iritovat jejich rodiče. Jo. Jak by to jinak mohlo jít nějak dál? Pardon, byste chtěl? Já se vás jenom chci zeptat, jestli jste schopen ochoten přistoupit na myšlenku, že ta dnešní generace
je schopná přijímat tu energii, kterou my přijímáme z toho moře, vzduchu, lesa, takže je schopná ji přijímat z těch digitálních zařízení, s kterými si hrajou, a potom v podstatě na tom, na té energii, kterou z toho dostanou, fungovat? Já to rozhodně nechci a priori vyloučit. Jako tuhle představu. Ale samozřejmě, že jako můj primitiv křičí ne. Jo, můj primitiv je propojený se stromem, s vodou a s lesem, ale jak, znovu se tady snažím říct, jako to, co si o tom myslím já, není vůbec směrodatný, protože daleko podstatnější je, kudy se ten proud toho vývoje opravdu vydává. Jo, já nechci jako říkat, že to, že oni žijou jinak, je špatně. Můžu ještě k tomu, jako, ale jak žijeme my teď? My žijeme tak, že spotřebováme mraky energie na úplně zbytečné činnosti. A oni jsou schopní sedět s tím přístrojem a v podstatě spotřebují mnohem méně energie, jakoby s nějakým obnovitelným a neobnovitelným zdrojů, a jsou spokojení. Já to neberu. Skutečně. Jako, já se na to nechci dívat jako žádným způsobem, jako řekněme, toho předsudku. Jo? Ale myslím si, že můžu za sebe poctivě říct, že tomu vlastně už moc nerozumím a že už to tak trochu jde mimo mě. A mám velký respekt ke svýmu kolegovi, který je stejně starý jako já a který nemá mobilní telefon. A je to člověk, který pracuje, prostě je i terapeut, dělá v nějakém výzkumném ústavu psychologickém, a když se s ním chci domluvit, tak mu musím napsat maila, anebo mu zavolat na pevnou linku. A pak počkat týden, až si to přečte a nějak mi odpoví prostě. A já mám k němu veliký respekt, protože si pamatuju ještě na dobu, kdy jsem, já si pamatoval 30 telefonních čísel svých nejbližších lidí z hlavy, a když jsme se domluvili, že se sejdeme za 2 měsíce, 15. července, na nějaký zřícenině, tak jsme se tam sešli. A nebylo to tak, že 4 hodiny předtím jsme si psali, ale to jsou jenom moje vzpomínky na dobu, kdy jsem byl jako v té úplnosti. A proto mám ten vtisk, že takhle je to správně. Ale rozhodně nechci říkat, že takhle to je obecně správně. Jo, pro ně to je teďka. To je to, s čím oni se rodí. To je jejich svět. A Bůh ví, kam se věci vydají. Ano? Já mám dotaz, když jste mluvili o ty otcové a dcery, když mě životem třeba prošli v různým období dětství očivové. A taky jsem s nima měla s každým nějaký vztah. Tak co to jako pak, jak si to předávám? Já to vezmu trochu ještě z jiné strany, jo? A obávám se, že to úplně nezjednoduším, tohleto téma. Zdá se, a je to už dneska dokonce i prozkoumaný, a je zvláštní, že o tom mluvili už ve starém Tibetu. Starý pravěký Tibet říká, že muž, který prošel lůnem ženy, jako první, tam zanechává tak hluboký otisk, že všechny ostatní děti už jsou jeho. I když ta žena je má s někým jiným. No, člověk si řekne, jo, ten zdravý rozum samozřejmě říká, bože můj, co je tohle za kravinu, to je, co zase přišli Tibetěni, jo, teď oni nevěděli ani, jak se pase, jak. Zajímavý je, že dělali takový pokus, četl jsem to vlastně, protože samozřejmě, že jo, Evropan je zase zajímavý tím, jak je takový skeptický, tak on provádí ty experimenty. A mám dojem, že nechali spářit koně se zebrou, z čehož se nemůže narodit nic. Tam je prej nějaký jaká inkompatibilita, takže prostě sice tam došlo jako k tomu aktu, ale nenarodilo se nic. Když potom ta kobyla měla normálního koně, tak se jí narodil jako hříbě, ale s pruhama. Prostě zkoumali to nějak opakovaně, ukázalo se, že to tam, že ty Tibetani sice nevěděli, jak se pase jak, ale prostě jako nějaký věci asi věděli. Jo. Takže
nevím, jestli tohle člověka úplně uklidní, jo. Nevím, kdo by měl platit ty alimenty. Ale fakt je ten, že z určitýho pohledu toto není zjednodušení situace. A to, co říkáte vy, to je ta druhá strana, jo. To je vlastně ten moment toho, a to je samozřejmě, já jsem vůbec tohle to nechtěl tady otvírat, jo. Proto jsem to jako, myslel jsem si, že jsem to vyřešil tou čínskou knihou I Ching, jo, když otec je otec a matka je matka, první syn je první syn a tak dále. Tohle to už dneska neexistuje. Jo, to možná někdy dřív mohl někdo o tom snít, ale dneska, já nevím kolik, jestli to někdo statisticky počítá, kolik jako rodin je takových, že se do nich narodí ty dcery a ty synové a ty jsou tam ten otec a s tou matkou a takhle to jako zůstane. Když to zůstane takhle aspoň 10 let, tak to už je dneska jako fakt dobrý. Jo. Takže všichni zažíváme, nebo já říkám, že všichni, jo, ale dneska už víc lidí zažívá to, že se to jako, někdo by řekl rozpadá a někdo jiný by řekl otvírá. Jo. Moje dcera mě nadchla, když řekla, jo, a takhle ty Vánoce, vlastně těch příbuzných je fakt jako víc a víc, pořád přibývají. A já se to jako užiju, já jdu tadyhle za tímhle a pak tam ještě za tím. A taky ten můj přítel, ten to taky takhle má, ten taky nemá nějakého jedno otce a jednu matku. A ten otec má další ženu a zase ta matka má ještě tohodle a pak ještě tamto. S tímhle má tohle dítě a potom ještě tamto dítě. My si to užijem, jo, začneme na Štědrý den a končíme na Silvestra. Kmen je veliký. Jo. Takže to spíš záleží na tom úhlu pohledu, jak se na to podíváte. Jo. Můžete říct, z pozice strachu je to rozpad, je to katastrofa, z pozice srdce můžete říct, je to rozšíření, je to uvolnění, je to návrat k tomu kmenovému žití, kdy se jeden neváže na druhýho, protože já jsem si tenkrát říkal, když jsem poprvé četl termín nukleární rodina, což ještě před 100 lety tady nebylo. Nebylo. Jo. Tady i v těch městech byl otec, matka, ale pak tam byly ty služky, jo, pak tam byly ty děti a další nějaký. To prostě byly spíš rody než rodiny. A to se nebaví o vesnici a ostatku, jo, který nápadně připomínal kmen. Nukleární rodina je tady posledních 50-60 let. Nukleární rodina. A možná, že jste to četli, že v tom nukleárním jádru je poměrně silný napětí. A je to problém, jo? Protože my pak nevíme, co to je jako babička a dědeček, protože jsme za nima jezdili na návštěvu, ale my je neznáme. A my jsme s nima nevyrůstali a nedělali jsme s nima ty, nezdílali jsme s nima každodenní práci. Takže se domnívám, že tam možná skrz to, co my jsme označili jako patologický, naopak se otvírá daleko zajímavější úroveň. Já mám dvě otázky. K tomu okamžiku vybrání si svých vlastních rodičů. Na tu první můžete odpovědět ano, ne. Děkuju, to je já. Kvůli tomuhle jsem zvonil klíčema. Je to jenom moje volba, jako mé duše vybrat si rodiče, nebo do toho ještě kecá někdo jiný? To je ta první otázka. Je to nikdy, to není pouze o jednom já, nikdy. Jsou lidi, a já jsem přesvědčený o tom, že se dotýkají skutečnosti, říkají, že to je dohoda. Pokud není uzavřená dohoda minimálně mezi dušemi těch zúčastněných, pak to není možný. Zrovna dneska mi říkala jedna klientka, říkala, já jsem žila s chlapem prostě 8 let, děti jsem chtěla, on to taky chtěl, děti nepřišly. Pak jsme provedli testy, já děti mít můžu, on je taky mít může. Není v tom problém. Ale my dva spolu dohromady jsme děti mít nemohli.
Jinými slovy, ta dohoda nebyla možná. A je to velmi podobné, když si zkusíte představit, že vy za někým přijete a řeknete, helejte se, jako, co myslíte, já mám pro vás takovou nabídku. A on řekne, mě to nezajímá. Takže to není tak, že vy se jako rozhodnete, že takhle to bude, a ono to tak je. Musí to být vždy společná dohoda. A zřejmě do toho možná mluví ještě jiný úrovně, který bych momentálně teda vynechal, panáč. To je... Čili není to tak, rozumím. Takhle určitě. Moje otázka je, když tady víme, ale že to takhle je, i když je to složitý, není možný se do toho okamžiku dostat podobně, jako se ta dáma, který se přihodil ten úraz z páteří, dostala do toho okamžiku rozhodnutí, že se vydala tou cestou té invalidity, která byla pro ní zajímavá. To by asi mělo jít, ne? Dostat se do toho okamžiku a pochopit, proč jsme si vybrali právě tyhle rodiče. Je to tak, a pokud budete chtít, tak se do toho okamžiku dostanete. A nebo pokud vám to bude dopřáno. Jo? Já znám těchto případů relativně dost. Sám jsem to zažil, aniž bych o to žádal, tak se mi zdálo, že jsem v horním rohu místnosti, pozoruju muže a ženu. Bylo velmi zvláštní, to bylo první, co na tom snu bylo zajímavé, že jsem viděl duchovně, to znamená, že jsem viděl auru těch lidí a přesně jsem věděl, co prožívají. Kompletně. Jako jsem je měl načtený. Ona byla nějaká, nebudu to tady definovat, on byl nějaký, taky to radši nebudu definovat, mezi nimi byl nějaký vztah, rozčílený. A jeden moment byl zajímavý, když bych to hodně jako zjednodušil, tak ona byla něco jako Evropa a on byl něco jako duch východu. Svým způsobem naprosto neslučitelný protiklady. Tak to taky vypadalo. Ona tak jako mu tančila, chtěla ho nějak jako zaujmout, on duch východu prostě, co ho zajímá na tomhle světě. Nic. Tak to taky bylo. Ona pak trošku jako, se snažila ho opravdu zaujmout, jeho to spíš pobavilo, to jí hrozně urazilo. A já jsem viděl, že poslední vlákno, který mezi nima ještě bylo, se v tu chvíli přetrhlo. A jak jsem tam byl v tom rohu také nahoře, jak jsem si říkal, tohle peklo mě zajímá. Byli to moji rodiče. Takže jako mně to bylo dopřáno a neříkám, že bych o to nějak žádal. Jo? Možná je to díky té terapii, kterou dělám a díky naladění pozornosti, která se tam někam jako směřuje. A mluvil jsem i s víc lidma, kteří to taky takhle uviděli. Jo? Někdo tomu jde vstříc, někdo třeba míň, někomu to je otevřeno a někomu ne. Ale zdá se, že pro mě to bylo fascinující, že mě to nikdy nějak jako... Já jsem to ani nějak nespochybňoval. Jo? Když mi někdo řekl, děti si vybírají své rodiče, jak jsem si říkal... Znáte to, některé vysvětlení vás jako znepokojí a některé vás uklidní. Tohle bylo zrovna vysvětlení, které mě úplně uklidnilo. Říkal jsem si, aha, proto to takhle jako... Jo, už tomu rozumím. Jo, někdo jiný to může mít tak, že mu to takhle řeknete a on řekne, nesmysl. Prostě tady se honí spermie s vajíčkem a jo. Je to velmi individuální a jsem přesvědčený o tom, že tato úroveň vědomí se vám buď otevře nebo ne. Ale to je na vás. Neříkám, že je lepší nebo horší, jo. Ale mě to, kromě toho, že mě uklidnilo to vysvětlení a říkal jsem si, velmi zajímavá hypotéza, tak ve chvíli, kdy jsem ten sen měl, tak jsem si říkal, takže hovno hypotéza, to je fakt. Prostě. Úplně jasně to tak je. Ale já to nechci nikomu nutit, jo. Protože znáte to, vlastní zkušenost je naprosto nepřenosná. Mě říkají lidi, když jim říkám o těch, co se osvítili a co prošli tím probuzením a oni jsou zrovna v těch nejhorších sračkách. A je to podobný přesně tomu, čím procházel ten člověk předtím, než se probudil, tak říkám, to je výborný, vy jste těsně před tím probuzením. A ten člověk mi říká, k čemu mi to je? Když přemýšlím o tom, na kterou větev se mám pověsit. Že? Jo, rozumíte? Ten proces je naprosto individuální a kdo jim neprojde a kdo si tím jako ne, kdo si to nějak přibrzdí, tak hold, prostě není to tak, že by to
jak si každému bylo dáno, jako v tom Albertu. Ano. Jo, pardon, pak se k vám dostanu. Ne, v pohodě, v pohodě. Stačí teda, jakoby když bavíme se teda o tom dcery a otcové, no. Když ta dcera ve finále teda tohleto všechno uchopí, jak říkáte i vy, že vlastně jsi se narodila proto, že se to vlastně chtěla odžít, jako ty sračky a tak dále. A všechno to pochopí, nahlídne, už se nezlobí tohleto. A stačí tak celkem jako vyřešení v tom životě, protože vlastně ona ví, že ona to jako pochopila, že už to takhle všechno je. Ale ten otec, který byl třeba 70 nebo 80, ještě že těžce v té hutě a vlastně by jako je vlastně neschopen, když uvidí, tak se mu otevře nůž kapse, že jo, protože tak to bylo celý život. Takže stačí to k tomu, jako že se to nějak urovná a vysvětlí energeticky, že ona to jenom jako pochopí, jak to je. Nebo s ním ještě musí dělat tu hru v tom těle a setkat se jako a říct, ale ona ví, že on to stejně pojme, jo. Nemusí. Daleko podstatnější je to, když ten, koho se to týká, to znamená ten, kdo to prožívá, dejme tomu v tomhle případě ta dcera, si to uvědomí a přijme to. Tím se uvolní ohromné množství napětí a ze zkušenosti vám můžu říct, že není možný, aby i na té druhé straně to nepřineslo ten efekt. Nemusí být vůbec vědomý. Vůbec to nemusí být tak, že vy přijdete k otci a on řekne, oh, to je konečně jsem něco jako, ne, to vůbec ne. Ale vy můžete, ono totiž, zkuste si to představit velmi jednoduše, jo. Když mezi dvouma lidma je napětí, tak prostě to napětí spíše graduje, dokud nedojde k nějakému pochopení a přijetí. Ale ve chvíli, to znamená, já nevím, prostě jsem rozčílený z toho, bo ženský většinou to mají, chlap chrápe, prostě zase asi 4 piva, teďka chrápe, strašný, hnusný, prostě, co mám dělat. Jako. A tak to jenom narůstá, graduje, jo? Teď chlap se nechá operovat, jo? Nechá se něco vyříznout, prostě, stejně chrápe. To znamená, vlastně nedochází vůbec k tomu uvolnění. Naopak, jo? Pořád to graduje. A on si připadá hrozně, chudák ženská, ona se nevyspí, co mám dělat, jo? Dělej ložnice a stejně ten problém tam pořád je. Protože ten problém není v tom, co se reálně děje, nebo takhle v tomhletom smyslu, ale jak to prožívám. Takže ten můj otec nebo ta moje matka se svým způsobem může chovat pořád stejně, ale moje čtení té situace už je naprosto jiný. Já už mu to dopřeju. Já mu už na to nereaguju tím alergickým způsobem, ale říkám si, no jo, nemůže jinak. Neumí to líp. Dělá to nejlíp, jak to umí. Jo, a to je ta změna. A skutečně, protože ty nádoby jsou spojený, my nejsme jako, znovu to se snažím jako zdůraznit, my nejsme nějaký kolemjdoucí. V našich rodinách to není o tom, že bychom byli kolemjdoucí, nějaký jako irrelevantní. Ty vztahy jsou silný. O to silněji se projeví to uvolnění. Někdy až zázračně. Bohužel někdy na smrtelných postelích, někdy, když se ukáže nějaká nemoc, prostě nesmyslná, ale někdo s tím musí začít. Jo? Já někdy svým klientům říkám, to, co mi popisujete, je situace dětí, který se na pískovišti přetahujou o bábovičku prostě. Nečekejte, že se něco zlepší. Někdo, aspoň jeden zúčastněný, musí aktivovat dospělou složku. Jestli se to nestane, bude to pokračovat a bude to horší a horší a horší. Ale jestli se aspoň jeden probere a bude dospělejší, změní se celá rodina. Takže někdy ten kosmický přístup těch dětí, těch bytostí z vesmíru jako nefunguje. Jo? Protože to jsou ty ideální bytosti. Počkejte, ideální. Nepleťme si pojmy z dojmy. To, že přichází bytosti, které už jsou jako jinýho, řekněme, druhu a mají jiný typ poznání, nespočívá v tom, že budou přebalovat svoje rodiče. Ne. Myslím tím, že jim pofoukají bolístky. Ne, já jsem teď na tom pískovišti. Proto to říkám. Jo? Vy byste chtěl, aby to vaše dítě se o vás postaralo. Jako. To ne. To dítě to může klidně udělat tak, že veme do ruky samopal, a všechny postřílí.
úplně klidně. Protože nejde o to, jak my si myslíme, že se řeší věci. Je rozdíl v tom přístupu, se kterým přicházejí ty děti, je v opravdovosti toho jejich přístupu. A oni, tyto děti, budou opravdoví i v tom hnusu. Proto jsou zoufalí lidi, kteří říkají, co mám s tím autistou dělat prostě. Já nemůžu jít do práce, protože on takhle jako tluče hlavou do zdi. Jo? Jako, ale vím, že to není jako pochopitelný, zvlášť ne z pohledu jako našeho takového toho zdravého rozumu, ale to dítě velmi opravdovým způsobem zrcadlí tu sračku. Velmi opravdovým. Naprosto nekompromisně. V tom je ta pokročilost. Ona není v tom, jako že se vezmeme za ruce a budeme tancovat tanečky a říkat si, jak je co skvělý a jak se všichni milujeme. Jo? Myslím tím, že místo skutečného života dosadíme ty omalovánky. Vůbec ne. Ty děti nás probírají v tom smyslu té opravdové energie. Jo? Proto vlastně já miluju ty příklady, se kterými občas přichází Jarda Dušek, když říká, matka se rozčílí na dítě a dítě jí řekne, jak se k sobě můžeš takhle chovat. Ale to je úžasný. Jo? Jiný dítě to udělá jinak. Jiný dítě vezme prostě nějakou věc a normálně rozmlátí prostě. Ta zpráva je stejná. Nám se ta první líbí víc, protože ji líp rozumíme. Tam to musíme dekodovat. A musíme si říct, co je ve mně takovýho, že toto dítě nutím dělat takovou věc, aby se mnou udržel kontakt. Jo? A to se taky vlastně většinou nestane. Pojďme, že jdu za doktorem a ten tam dá prostě prášky. Že? A řekne, jo, to je ADHD, tamhle zkusíme, blablabla. To je způsob řešení. Jo? Takže znovu to říkám, nepleťme si pojmy s dojmy. V žádném případě to není tak, že by naše děti přicházely, chlácholili nás za nesmysl 10 000 let starý, který se tady pěstuje, a řekli, nebojte se, to všechno jako se spraví. Může to být klidně tak, že destrukce, se kterou oni přijdou, bude daleko tvrdší, než ta, kterou jsme si dovedli představit. A budeme třeba překvapení. Jo? To může být i ty jejich jako mašinky. Já nevím. No já jsem to myslel spíš jako narážku, protože uvědomil jsem si, když jsme se třeba bavili o tom, já si třeba s lidma, se kterýma jsem strávil 8 let na základní škole, denně jsme spolu byli 5, 6, 7, 8 hodin, ještě jsme si hráli venku a já o těch lidech jako dospělej často nevím vůbec nic. Prostě moje sociální vnímavost, moje schopnost vidět dál než vně svýho ega byla strašně malá. A s lety se zvětšuje, když jsem je potkal po 20 letech, když jsme se neviděli, nejen, že jsem je skoro nepoznal, ale nepoznával jsem je jako mentálně nebo duševně vůbec. A proto, když jste mluvil o těch dětech, o tom příkladu těch dětí, co se rubou na tom pískovišti a je potřeba nasadit ten dospělý přístup, tak jsem si říkal, aha, my často mluvíme o tom, jak ty bytosti z toho vesmíru, který se nám narodili, to zní tak jako dokonale, hlavně neskazit. Ale oni k tomu, aby pokračovali v životě mezi náma, potřebují chvíli, má ten dospělý přístup, o kterém najednou jste ho sám zmínil. A no, myslím, že ten přístup k těm jako božským vesmírným bytostem často pokračuje v tom přístupu hlavně nestresovat děti. A to si myslím, že může být chyba. Já myslím, že jsem tady o tom mluvil. Jo, asi jo. Jakoby, ale já to klidně řeknu znovu. Ano. Pane pozoru našeho synka. A dneska jsem si položila otázku, kdo mu otevře city. A teď
jak se tu otázku k vám kladu, po dokola, tak mi přišlo, co mám ti to zrcadlí? A tak bych se zeptala ještě jinak. Kdo nebo co, to bude můj, kdo mi má otevřít city, když on mi to jenom zrcadlí? Co když je to daleko jednodušší, co když on vám přišel pomoct otevřít tu věc mezi ušima? A vy jemu pomůžete s těma citama. A může to být nádherná vzájemná lekce, ze které oba vyjdete velmi, velmi obohacení. No a nebudu tam existuje náhod, aspoň jedna větička nebo číslo. Ano. Určitě. Je toho plný Google. Jo, děkuju. Ano, někdo ze zadu ještě chtěl? Tady. Jak jsi říkal o té dvojici, která nemůže mít děti, přestože jsou jako plodní. Dneska se to řeší umělým oplodněním. Já jsem tomu sama jako dost kritická, všichni mi to jakoby vynucená forma další existence, ale teďko mi došlo, že vlastně to je jenom jiná forma dohody. Může být, já nemám teď ještě úplně ten názor, ale já jsem třeba o svých dětech jako věděla, tam neříkám, že s tím dětem rozumím, ale věděla jsem, že přijdou a tak maličko za jakých podmínek, tam to bylo jasně prostě daný a taky jsem neotěhotněla při tom v prvním případě, dokud jsem opravdu tu podmínku nesplnila. To druhé dítě přišlo, aby jsem si uvědomila, že přijde, ale zase za určitých podmínek, které mi do dneška nejsou příjemné. A takže tam ta dohoda třeba byla, ale já jsem otěhotněla, pardon, na první dobro. A když to nejde a lidi jdou na umělý odplodnění, tak tam ale taky asi musí být forma dohody, jako když splníš určitý podmínky, tak já za tebou přijdu. Určitě. A je to podobné, jako když, já se omlouvám všem, kterých se to týká, jo. Ale když vám někdo položí pistoli na hlavu a řekne peníze nebo život, tak je to taky dohoda, že jo? Ale to ať si každý vybere sám. No, v zoufalých situacích konáme zoufalé kroky. Já nemám žádnou tendenci hodnotit, jestli toto je dobře nebo špatně, jenom ten můj primitiv, zase se vracím zpátky k tomu primitivovi, říká, že tento typ jako příchodu na svět se mně jeví jako trošku studený. Je trochu jiný. On, kdybyste potom četli, co o tom právě říká ten Dalaj Lama, tak je to nesmírně zajímavý. Mluví taky o určitý temperatuře, o tom, že ty protiklady se musí nějak vlastně jako vyhrotit a musí se jako temperovat, aby mezi nimi mohlo dojít k nějakému spojení. To bychom museli mluvit o alchymii, která se tady tím zabývala a mluví o tom, že protiklady se jen tak nepropojí, jo? Protože jdou buď mimo sebe nebo úplně proti sobě. A teprve v určitém specifickém případě mezi nimi dochází ke spojení. Proto taky příchod člověka znamená, že už nějaká dohoda musela nastat. A jeho způsob, jeho existence vlastně říká, jak asi byla naplněná, jo, jakým způsobem. Ale jako můj primitiv říká, že prostě pračlověk by tohle asi jako nepoužil nejenom proto, že by ho to nenapadlo, ale možná, že by předtím utek na druhou stranu vesmíru, kdyby mu jenom někdo nabídnul takovouhle věc, protože by se mu zdála hodně divná. A myslím, že tohle spíš mluví o nouzi, do které jsme se dostali. Jo? O určitý úzkosti, ve které jsme, když najednou se nám zdá, že musíme konat takovýhle poměrně jako komplikované věci a využívat nějakých technologií, ale potom, jako já mluvím i s lidma, kteří se nechali přeoperovat a nemám vůbec pocit, že by to nebyly úžasné bytosti. Jsou to tak nádherné bytosti, jako všechny ostatní bytosti, jenom jsou třeba trochu zmatený a trochu jinak hledají jako svoje zařazení v té společnosti. Jo. Když já jim řeknu, on mi řekne, já jsem se narodil jako žena, od začátku jsem to věděl, že jsem žena. Jo. Já bych mohl říct jako psycholog, ano, to je posedlost animou, známe to, dá se s tím pracovat. A on řekne, ale mně se zdá při operování jako jednodušší přístup. Jo?
já dneska už nejsem Pavel, jsem Pavlínka. Jo, a pak se můžeme bavit o tom, jak se muž s tím žije. Jo? Já se jenom domnívám, mrzí mi, že to takhle musím říct, že bytosti, které přichází na svět touto cestou, budou asi řešit možná trochu jiný problémy, protože ta dohoda má jiný charakter a možná na ní narazí. Jo, na to, na ten studený, na to studený početí. Protože to určitě je něco jiného. Jo, a jsem rád, že jste to řekla, že jste o těch dětech nějak věděla, protože to je ta dohoda, o které jsem mluvil. A jestliže dohoda není snadno možná, tak může být nějak vynucená. Že jo? Ale to potom znamená, že se vždycky zaplatíte daň. Za každý svoje rozhodnutí zaplatíte daň. A když se rozhodnete, že tímhle způsobem si pomůžete, tak se vám to z jiné strany prostě vrátí. Jo? Ale nemusíme mluvit o budoucnosti, můžeme mluvit o minulosti, že jo? Když si žena nechá to dítě odebrat nějakým jiným způsobem, a to je tradiční, historicky velmi starý způsob, tak to taky zasahuje duše všech zúčastněných. A to není budoucnost, jo? To si sebou neseme. Máte to jako nátlak ze strany té duše, že na každou cenu se sem chce dostat? A může to tak být. Ten pár, který neměl být fertilní, aby něco tam proběhlo, anebo to je nepřijetí těch rodičů, že nemůžou mít děti, to znamená možná, k sobě vůbec nepasujou, ale prostě my si to vynutíme, tak se to dítě prostě... Já bych vůbec nemluvil o tom, že to je buď anebo. Je to prostě, je to takhle. Jo, současně to tam platí všechno. A proto to potom přináší jiné otázky, jiné problémy a možná i jiný způsob řešení. Jenom jestli na tohle by maličko navazovalo, jak by to bylo v případě adopce, jako by je vlastně adoptovaná třeba dcera, adoptovaný syn, tak jako vlastně ten vztah je jako k těm původním rodičům, který se jako zřekli toho dítěte, a nebo pak vlastně k těm jakoby adoptivním rodičům, který... No, taky to není jako buď anebo. Mnoho lidí, kteří jako jsou v této situaci, tak vyrůstají v tom, že jejich rodiče jsou jejich rodiče, dřív nebo později se to dozvědí a bývá to docela tvrdý náraz. A pak znám případy, a jejich není jich vůbec málo, kdy se nějakým šťastným způsobem sejdou se svými pokrevníma rodičema a řeknou, že ačkoliv je nikdy neviděli, tak je poznali okamžitě. Jo. Ta krev se nemýlí. Tato ví. Ale znovu, ten člověk stojí před jinou otázkou, možná komplikovanější, možná složitější, ale já se jako terapeut jsem přesvědčený, že nikdy nepomůže, když jedna věc stojí proti druhý, ale naopak je třeba hledat, jak je skloubit, jak je spojit. A bývá to často po velmi silných emočních prožitcích a taky to bývá tak, a když mluvíte s rodičema těch adoptovaných dětí, tak vám můžou říct, že za A, on se každý úplně toho dítěte hnedka nezřekne, to už samo o sobě znamená buď nějakou sociální situaci nebo nějakou dispozici a tu dispozici nebo tu situaci si v sobě to dítě nese. A ten adoptivní rodič na ní narazí. Dřív nebo později se to tam prostě ukáže. A zase je otázkou, jak to chce řešit. Jo. Jestli láskou, nějakým způsobem integrace nebo nějakou restrikcí a snahou prostě udělat z někoho někoho, kdo on není. Ale rozhodně bych nejjednodušším způsobem na to odpověděl tak, že i toto je ta volba. I toto patří vlastně do toho příběhu. Člověk, který ho potkáte, nepotkáváte ho náhodou. Člověk, který se vás dotkne, se vás nedotknul náhodou. Jo? Jakoby ani tady nejsme dneska náhodou. Jo? Jsme tady z nějakého důvodu, naplníme ho nebo ne, líp nebo hůř, ale rozhodně jakoby každý z nás si sem pro něco přišel. Jo? Jo? To všechno vlastně jsou jako velmi jemné souvislosti a je dobrý o nich vědět. Protože v momentě, kdy se na to začnu dívat, jako zase se vracím k té prozřetelnosti, jako na nepatřičnost, tak nepřijímám realitu. Realita je vždycky mnohem zajímavější, než všechny názory, které o ní máme. Děkuji. Ano? Já jsem se chtěla zeptat, jak to teda je mezi matkou a dcerou. Jestli si něco přináší zobrazit nebo nějaký úkol? Já jsem doufal, že tahle otázka... My máme totiž omezený čas. Ale to je opravdu trochu jiná otázka, ale možná bych ve vší prostotě a jednoduchosti musel říct, že tyhle ty vztahy, o kterých jsem tady mluvil, to znamená otec, dcera a matka a syn,
mají ohromnou, nevím, jestli je to výhoda, spíš bych řekl danost v tomhletom hlubinném propojení. Jakoby, když jsem Dalai Lama říká, to skutečně nejhlubší propojení je mezi otcem a dcerou a matkou a synem. Tohle u těch rodičů toho stejného pohlaví není zaručený. Není. A je to spíše na tom, že matka pro dceru je obrazem ženství. Když tady se ptáte vyloženě jako matka a dcera, skrze matku, ta dcera se dozvídá o tom, co to je žena. A ona se dozvídá o tom a skrze ní to vnímá, jestli žena znamená strach, nebo agrese, nebo láska, přijetí, rodina, klid, bezpečí. To všechno té ženě, té dceři, pomáhá v tom, aby ona sama mohla žít jako žena. A existuje tady mraky různých způsobů, jak na to dcera vlastně reaguje. Jo? Ona může říct, nejsem nic než moje matka. Jo? O tom Jung říká, muž se domníval, že si vzal ženu. A neví, že vlastně žije se její matkou. Může být opačný, naprosto opačný extrém. Ta dcera může podvědomě v sobě mít, hlavně nebejt jako matka. Jo? Pak tam může být velmi zajímavý, znám tyhle ty případy, matka je vlastně mnohem zajímavější ženou než její dcera. Dopředu prohraný boj, jo? Kde čas prostě bude horší a horší. Jako v tomhletom smyslu, stavět je do horší a horší situace. Takže jinými slovy, pokud a já bych spíš řekl z té své terapeutické zkušenosti, že tam, kde žena začne tápat ve svým vlastním ženským přístupu ke světu, skutečně najdete ten problém u té matky. Buď je to ten problém, který ona skopírovala, anebo je to jeho pravý opak. To znamená nějaká reakce. Ale pokud žena jako matka je zdravá jako žena, pak můžete předpokládat, že tenhle ten typ klidu a pohody domova bude umět předat i ta dcera do dalšího života. Ale jak říkám, to se snažím jenom hodně, hodně jako zestručnit. Jo? Jinak si myslím, že tyhle ty vztahy mají opravdu jiný charakter. Řekl bych, že spíše vědomej. Dokonce mám dojem, že i nějaký vědec teďka řekl, že jako nejdřív se učíte vlastně od toho rodiče, toho opačného pohlaví a potom teprve se vlastně dostáváte k tomu rodiči toho stejného pohlaví, jo? Jako, že jsou různé vývojové fáze, v tom jsme my docela v hajzlu, že? Protože většinou, než první fáze odběhne, tak už ty rodiče spolu nejsou. Pak jsou tam ty odčímové, nebo ty macechy, takže to jako ten chaos a zmatek, který dneska panuje, je hlubiný. A já bych to, jako za sebe, já bych to chtěl vlastně uzavřít tím, což je, nevím, jestli to úplně teďka zjednoduším, ale mně se zdá, u primitivů se tomuhle říkalo druhý rodičovství, protože my vlastně potřebujeme na svoje vlastní rodiče začít nahlížet jako na lidské bytosti. To je to, co jsem se tady snažil celou dobu říct. A velmi často nám k tomu pomůže. Ale zároveň je v nás touha být dětmi, protože jsme dětmi. Je to hloupý říkat, kdybych byl prostě křesťanský kněz, tak řeknu, že jsme všichni děti boží. To už tak není dneska, aspoň se mi to nezdá, tak jednoduchý. Ale v určitém smyslu, a ty tradice tady jsou od nepaměti, se ve všech přírodních kmenech odpoutávali děti od svých rodičů, ne ve smyslu, že by byly roztržený, ale šli k partnerskému vztahu, k partnerskému vztahu, ale zároveň přijímali jako svoje rodiče matku zemi a otce slunce. To znamená, jestliže mám touhu, a ta ve mně je, mít rodiče, který je božskou bytostí, tak čím víc na tom budu trvat, tím horší bude můj vztah s mýma dětma, respektive s mýma rodičema. Ale pokud přijmu jako svýho otce slunce, a pokud jako svou matku přijmu zemi, potom velmi uvolním vazbu mezi sebou a svýma rodičema, protože je můžu vnímat, jak jsem řekl, jako stejně omylní lidi, jako jsem i já, ale to božský mi tam zůstává. No a pak přenáší se to vlastně, jo, do úrovně, která to unese. Matka země unese
moji bolest a můj smutek a moje zoufalství a dá mi náruč, která mě uklidní. A Otec Slunce taky jako má vlastnosti, které můj otec rozhodně nemá. Ale pokud ho vnímám jako svýho otce, potom vím, že to zní jako bláznivě, ale mnoha lidem toto umožní žít klidný a pohodový život. Jo? Samozřejmě někdy jiný musí do bláznice kvůli tomu. To není úplně šťastný řešení. Ale pokud jako jsou schopní to integrovat s normálním běžným životem, reálným, tak potom, jak říkám, Jung má proto velmi zajímavý termín druhé rodičovství. No a tím se vlastně řeší mnoho věcí. Primitivové to nevěděli, oni to dělali. No, oni na to měli ty rituály a těma to prostě dělali. My jsme zmatení, takže když nám někdo řekne, že skutečný otec je slunce, no tak si ťukáme na čelo a říkáme, ty, už to nepí. Ale přitom, pokud to člověk v sobě najde, tuhle tu úroveň a i tu potřebu, tak v tomhle tom smyslu ji může naplnit. Jo, to je vlastně to, bych to řekl hloupě, že vlastně začínáme na tom kmenovým vědomí, potom postupujeme až do vědomí individuálního, kdy vím, kdo jsem já, a v tu chvíli potom mohu už se cítit jako pozemšťan, už nejsem ani Spartan, ani slávista, ani Čech nebo Němec, jsem pozemšťan, a pak už jsem součástí této hvězdné soustavy, potom jsem člen této galaxie a tak dále, mohu postupovat, což neznamená, že jedno nahrazuje druhý. Jedno vyrůstá na tom druhém. Jo? A pak najednou budu s překvapením zjišťovat, že ty Indiáni to takhle měli vždycky. Jo? Dneska dokonce přichází nějaký vědec a ten vám, představte si, říká, že bychom měli děti naše, když se narodí, učit dívat se do hvězd na určitý souhvězdí, protože to v nich otvírá a v tom mozku to probouzí procesy, které se jinak neprobudí. Indiánům to nemusel nikdo vysvětlovat. Nám to musí říkat nějaký vědec. A on říká, podívejte se, učte je, ať se dívají do mlhoviny Andromédy, protože světlo, které sem běží 2,5 milionu let. Takže dítě, které se tam bude dívat, najednou začne vnímat mamuty. Probudí se to v něm. Ta souvislost a ta kontinuita bude úplně jinýho typu. A to zakořenění bude taky jinýho typu. A potom najednou opravdu jako to partnerství má naprosto jinou úroveň. Ano? Jste v tom vztahu otec-dcera to demonstroval na tý pohádce Láska a Netvor. Ano. A jestli si to dobře pamatuju, si nejsem jistá, tak tam to dopadne tak, že ta kráska vlastně zůstane s tím Netvorem jako s tím partnerem. Ano. Což mě, nevím, jestli nějaká přesmyčka, nebo nějak si to jako nejenom vysvětlit, co to teda vlastně v tom přeneseném slova smyslu té dcery vůči tomu otci. No, vlastně to znamená, že ona se osvobodí z té nevědomé vazby na otce a dostane se do skutečného vztahu se svým vlastním animem. Což je ten netvor. Původně, on se transformuje, že jo. Ve chvíli, kdy ona se s ním spojuje, tak on už je lidskou bytostí. Ale když se s ním setkává, tak je vlastně netvorem, jo. To je to, co jsem se snažil říct. Proto právě tyhle ty vazby, kdy se přenáší, to na ty rodičovské postavy tvoří takový klinč, ve kterém ten vývoj není možný. Tam je možný jenom ten konflikt, jo, nebo nějaký nepochopení. Ale proto v té pohádce se ona propojuje s tím skutečným vnitřním partnerem, jo, který mu Jung říká animus. No, asi budeme muset dál, jak jsme na tom s časem. No už. Už jsme to přetahli dávno. Tak znovu. Pane profesore. Já pořád hledám nějaký vtip, který by se dalo uzavřít. A přijímejte, že to je jedno celý tak velký vtip, že nemám se nějak jako pojmenovat. Vy ještě chcete k tomu něco? No, já bych se chtěla zvrátit, ale se na ten začátek, teda na ten výběr toho
těch rodičů, když já jako žena teda si budu vybírat, tak pro mě hraje primární roli ten tatínek, jakoby ten výběr toho muže, to je jedna otázka. A druhá otázka, když teda se narodí víc těch dětí najednou, jestli je to nějak jako... Aby pořádně začal s tím opačným rodičem. Jo, já teda jakoby, samozřejmě je vždycky velmi komplikovaný tohleto jenom zobecňovat. Já budu mluvit jenom o těch případech, který znám. A je to tak, že pokud nějaká matka má 2 až 3 syny, spíše 3 a třeba víc, je to napováženo. Už by jako mezi těma ušima něco proběhnout mohlo. A podobný je to u toho otce. Jo? Já znám spíš tyhle případy, páč nevím, jak to řeší matky, ale otec, když se mu narodí 4. dcera, přijde do hospody a řekne, zase je to dcera, do prdele. Protože chce syna. Jo? A jako... A já třeba, protože jsem to párkrát zažil v životě, tak jsem mu řekl, a co teda, jako kdyby si to srdce fakt odemřel? A on mi řekne, ty jdi do prdele s tím. Chytristika, jako. Já chci syna, já chci dědice prostě. Jo? Ale nepochopí, že by mohl v pohodě otevřít cestu tomu synovi, ale musel by přijmout to ženství. Jo? Musel by ho přijmout. A protože ho tak velmi irituje, tak se mu narodí klidně 5. dcera. A on je bude nenávidět. Jo? Já jsem zažil případ, kdy se mýmu kamarádovi narodili 3 dcery, o té 3. už mi ani neřekl, ale když se mu narodil syn, tak mi volal ve 3 ráno. A něco už se tam stát muselo. Jinak by to totiž nebylo možné. Takhle to vnímám já. Jo? Že když tam dojde k té změně určitý, tak se otevře ten prostor pro tu další a novou energii. Jo? A přiznám se vám, že já to vlastně nechápu, jak někdo může, protože já to takhle vnímám. Když si mě to dítě vybírá, mě nezajímá, jako kdo to je. Mně se zdá, že už tento akt volby je tak jasná a evidentní věc, že už to tvoří ten vztah. Ale někdo jiný řekne, co se mi to narodilo. Jo, v tom je zřejmě nějaké nepochopení. Zřejmě v tom je nějaký druh nedorozumění. A pak to ty lidi asi budou teda žít, že? Když toto není otevřeno. Přátelé, opusťme to téma. Jenom moje upřesnění, jak já to vidím. Když ta dušička se rozhodne, že přijde a chce to víc chlap, to dítě, tak většinou je to dcera. A když to dítě chce žena, tak je to většinou kluk. Tak ono to může být v rámci té dohody, ne? Jakože tam to cítí. No jasně, no, ale jo, je to o té síle při tom momentu, když se dohaduje. Já vám rozumím. A chce to muž, je to dcera, když je to vyslovené přání ty ženy, tak je to většinou muž, to je moje zkušenost s přátelama, s kterýma jsem se o tom bavil. A většinou to tak dopadlo, že skutečně kdo u toho byl větší... Ne, to je špatně řečený. Kdo víc chtěl? Ano. Jo, tam, protože většinou u toho musí, aby to fungovalo, musí chtít oba. Jinak to nejde. Tak, aby to fungovalo. Rozumím. Aby to fungovalo, musí chtít oba, ale kdo chce trošku víc, tak většinou to bylo. No, ale jako já si myslím, a jsem vám jako vděčný za to, že to říkáte, jo, protože ono to přesně potvrzuje tady tenhle ten, jako řekněme, tohleto zjištění. Jo. A dokonce vím a znám taky ty případy, kdy vám potom ten chlap řekne, tak fajn, jako, už se může narodit klidně jako něco jiného. Ale blbý je, a to bývá častější případ, když řekne zase ta holka. Protože si neuvědomuje, jo, že vlastně on je ten, který by potřeboval něco změnit. No. To, o tom mluvíme. Jo. Já nemluvím o tom, jak to je, řekněme, zařízeno. Spíš mluvíme o tom nedorozumění, který vzniká z toho, že nepřijmeme věci jako přirozený chod věcí. To je asi ta potíž. No.
Z vlastní zkušenosti jenom to, že i jakoby, když se narodí, když mrtvé dítě, tak i to může být ten školitel, který vlastně, jako, že vlastně ta, tři roky depresí vlastně vysvětluje těma depresema, jak to tam otevřít. No. Ano, ano, přesně tak to je. No. A já už jsem na ten vtip si možná vzpomněl, kdybychom to mohli uzavřít. Přichází jako v rodině ledních medvědů. Ten lední medvídek přichází ke svým mamince a říká jí, maminko, není možný, že bych byl medvídek koala? Maminka říká, ne, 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 jsi lední medvídek, já jsem lední medvědice, táta je lední medvěd, tvoji sourozenci jsou taky lední medvědi. Neboj se, jsi lední medvěd. Uklidní ho to, pak přijde za nějakou dobu a říká, není možný, že bych byl medvídek panda? Prosím tě, ti to říkám, prostě, jo. Já jsem lední medvěd, táta je lední medvěd, sourozenci jsou lední medvědi. To víš, že jsi lední medvěd. Přijde po třetí a říká, a nemohl bych být třeba medvěd brtní? A maminka říká, prosím tě, proč se pořád takhle ptáš? Mě je pořád strašná zima. Mějte se dobře.